Tak to by som asi porovnal já aktuálne city a real, ale že nie je to, to nižší kvalita, nižší cena, nič, prostě jde o to, že ty vole, tak no, mám tu tu Nike a mám tu, já nevím, tu Puma, a tak tu berem no. tu Nike, hej, to stojí rovnako, ale prostě Nike má ten prestiž. Delší proces, no, než právě pro tyhle týmy, protože s tou finanční fair play tam bude fakt problém, a tam bude i problém s tím, že jim, těm hráčům se budou zvedat platy a o tom míň budou muset moc nakupovat. To je hodně interesting. A to je i marketingově mega zajímavý jméno. Navíc dobře vypadá, že do reálu by se hodil. <laughs> Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasické vás zdraví úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. Velko, uh, pojď nám říct, kam jedeme na výlet. Praha Vídeň, nebo yes. Praha. <laughs> no, praha do doslova. Jedem na výlet, takže pro ty z vás, kdo jste v Hero komunitě nebo kdo jste na Hero, tak tam najdete příspěvek, je to v záložce soutěže nebo něco takového. A tam to najdete, je tam přímo vlak, kterým jedeme, v kolik jedeme je hodin a kde si máte koupit prostě svoji sračku, abyste seděli někde, někde vedle nás. Je nás tam, myslím, teďka nějakých 8-9 lidí teďka, Velko? Já nevím, já jsem na to nepozeral asi dva týždně. A jsem no já... pozeral, bylo 10. Aha, tak to je určitě víc, než si myslím já, takže takže asi <laughs> tolik. No něco, něco takového, já jsem teďka jaký nekoukal, každopádně náš cíl je jednoduchý, uděláme první sraz fotbal netradičně a, a pojedeme vlakem z Prahy do Vídně, shoutout tu z který poslouchá naše podcasty ve vlaku. A na jeho poč, počest nebo poctu? Jo. Hmm. E, pojedeme vlakem z Prahy do Vídně a ve Vídni dáme nějakou párty, přespíme tam a potom sraz nějak bude končit. A půjdeme asi do Milána, ne? Jo, a pojedeme i do, na finále Ligy mistrů do Milána. Ať už tam postupí AC nebo Inter, vypadá to, je spíš Inter, ale to je nám jedno. E, pojedeme na finále Ligy mistrů se sledovat přímo do Milána. Plán je takovej, že... Přemýšleli jsme, že bychom měli na finále Ligy mistrů přímo do toho místa, ale chceme spíš zažít tu atmosféru, jakoby, Přímo toho města, který když vyhraje, takže najdeme tam nějaký Famous Bar, kde budou fanoušci AC, uh, rezervneme tam místo dopředu a budeme tam uh, koukat na finále Ligy mistrů. to mm. tak. Takže tak, takže a zároveň to taky bude nějaký víkendový trip, kde tam zamíříme určitě někam se podívat do Milána a tak. Takže zase všichni, co jsou na Hero, tak jsou vítaný a o tomhle info teprve budeme dávat. To jenom jako by říkáme, že pojedem, ale ještě budeme dávat info ohledně letenek a ubytování a všech těchto věcí. Jop. Takže tak. No a kromě těchto věcí, velko tak jaký témata máme, máme na Hero dneska, co budeme probírat v té bonusové části? Uh, na Hero se sa pozrieme samozřejmě vždycky na otázky, které nám dáváte live na Discordě. Pozrieme se na to, kam s Guardiolom. Rieše se dvě destinácie, kam by mohl jít. Uh, mm -hmm. Pozreme se sa na Chelsea, Lukaku a vieme, že Početino je oficiálne, že opäť sa trošku budeme motať o Chelsea, ale Chelsea bude aj v YouTubeovej části. Uh, se na Gunda, pozrieme se na to, kam s volnými hráčmi, otvoríme si TransferMag a pozrieme se na to, kam by ty hráči teoreticky mohli ísť. Máme tu Garnáča, který se vrátil a tiež vyjadrenie ten Hága, ktorý povedal, že on má vysoké štandardy na hráčov, ktorých chce kúpiť a už na tom vlastně pracujú, ale bude to závisej od toho, koľko financí na to bude. Ale on hovorí, že hráči, ktorí jsou tam napísaní, že sú vysokého štandardu. Čiže rozobereme si United situáciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto yes. je všechno na hero. Ok. A jaký témata máme na YouTube? Na YouTube se pozrieme na Arsenal, na to, že vlastně titul na 99% můžeme povedat, že jde do City, čiže alebo na 100%. Takže můžeme se pozrieť na tu na premiéru, na ten titul celkově, na ten boj o, o těm místa v rámci Evropské ligy, ligy majstrov, top 4 titulu. Barca získala titul, Chelsea má početína. na... No a to jsou také hlavné témy a máme tu nějaké ďalšie bonusové, uvidíme, koľko z nich preberieme, nechám si ich takto v zálohe zatiaľ. OK, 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 OK. A je tam jenom já ja prozradím, že je tam proč si Bellingham nevybral Manchester City? <laughs> například. Yes. A určitě Liga majstrov, niečo sa asi. My jsme robili podcast vlastne minulý čtvrtok, vyšel v piatok o Liga uh -huh. majstrov. Nevím, či si zaregistroval šlo zpráva, že například Rafa Liao by mal byť späť, čiže veľká spruha PláCl to je pozitivní, no. Mm. Takže něco je niečo z Ligy určitě. Yes, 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 No tak jo, a první teda jedeme ten Arsenal? Jo, pojďme na Arsenal. Tak co, co, ty a Arsenal? Já ja se přiznám, mě to bylo hrozně protože že to včera proti Brightonu nezvládli. Uh -huh. Ale zase, jakože každým tím zápasem, když už to City nestrácelo, tak jakože ono se to nezdalo, to je park wall. Čiže bez ohledu na to, či Arsenal zaváhal nebo nezaváhal, tam stále museli přijít dvě straty City. Uhum. A těch kůlů je veľa do konca ligy. To Če? nevím, či si uvědomujete, ale finál ligy majestru je fakt blízko. A vlastně už je 35. kolo, 3 zápasy do konca. bol tam ten náskok. City by muselo dost veľa ztratit. Už to bylo skoro až také nemožné. Takže myslím si, že City by to zvládlo bez rozdílu na to, či by Arsenal zaváhal nebo nezaváhal. Přesně to, o čem jsem vravel chytili tu šnůru a ako City dokáže pokašľať ty velké zápasy v lige majstrov, hmm. tak vidíme, že v Premier League im to ide A podle mě to v lige majstrov skoro ani nie je také, že oni na to nemají psychicky, že to Liga majstrov tlak alebo niečo, Prostě jim to nevíde. Zlíhají v tom zápase něco, Ale vidíme, že City má silnou mentalitu hmm. a já si nemyslím, že to nějak rozdělují. Že ty vole, jsem v lige majstrov, som postratý, som v Premier League a jsem dominantný. Hmm. Ale to ja, je, já jakože já do toho skočím, já s tím úplně nesouhlasím, protože ty tam máš úplně jiný vibe, víš tu Premier League prakticky vyhrávají furt, jo, z posledních pěti let jí vyhráli čtyřikrát, tam už to pro tebe není extra úplně tlak, naopak na Arsenal byl brutální tlak a nezvládli to, ten titul si prostě Arsenal prohrál úplně sám, úplně sám Ako a zbytečně. určitě, že trošku je to pro nich jiné, ale Kámo, že... Si určitě... to obrovský tlak, když oni to nikdy v životě nevyhráli, Nikdy a nic zase... se ne... Vím si, že teďka se vlastně si ty vyhrál Ligu mistrů a nechci říct, že teda Ligu mistrů, Premier League a nechci říkat, že jako z toho není poprask, ale je to spíš taky hm, zase. Vlastně, když to řeknu blbě, tak to není úplně tak jako velká jako teďka věc. Víš, že ne, nevidím všude na netu fanoušky City, který by oslavovali víš, vítězství jako by Ako očeká, jako že očaká, vlastně, že to vyhrají, ale... Mm -hmm. Protože všichni zdaně... čekají na tu Ligu mistrů, všichni. Prostě takhle, kdyby podle mě City už vypadlo z Ligy mistrů, tak jsou ty oslavy mnohem bouřlivější a je to úplně něco jiného. Ale jak vypadli v Lize mistrů, když to trošku přeženu, tak fanoušky City podle mě teďka úplně ne, že úplně nezajímá, ale není pro ně priorita vyhrát Premier League. A kdyby si mohli vybrat, tak radši prohrajou všechny tři kola do konce ligy v Anglii a vyhrajou Ligu mistrů. Jako jednoznačně. Takže, a podle chápu, mě i jako ten fokus dráví, je, ale, je, na to mířený. Ale prostě to jsem chtěl povedat, že určitě City ty je mužstvo s nějakou mentalitou, že to jdu prostě pokašľať. Chápu, že prostě mm -hmm. ta mentalita tam je. To, že na nich je tlak alebo něco OK, že jsou možno trošku pod stresom věci. OK, ale prostě vidíme, potřebovali zabrať tej Premier League, brutálne zabrali a hmm. oni ty závere sezóny mají fakt akože tip-top. Jo, to je neuvěřitelný. Kdyby si mám vsadit na mužstvo, které prostě uh, nepokašle záver sezóny, vždycky si sadím na City. Prostě hmm. vždycky. Oni naberou formu a možná už někdy i takým tím ušmudlaným způsobem, nebo mali tu také nepresvědčivé výsledky, že, hmm. já ja nevím, s Lícom se trápili 2-1, alebo ne, že trápili, ale že stále to bolo také, že no náhodou Lícu vede v závěre nejaká štandardka a bude to 2-2. Hej, že jo. nebolo také dominantné. Mali tam zápas nevím, s Fulhamom, na ktorom som bol. To bolo tiež 2-1. Proste mali tam také zápasy, kedy to možno nebylo dominantné a zase Arsenalu dali štvorku. Ale dokopu to, urvu to, dokonca s prerotovanými zostavami, jako videli sme včerajšiu zostavu City, Ako, to bolo akože B, nehovorím, že úplne celé, ale viděli sme tam hrať Alvareza v zálohe, bol tam Foden, ktorý nie je súčasťou základu, hej, prostě bol tam, ja nevám, Laporte, ktorý nenastupuje. Nebylo to úplne bečko, ale predotovaná zostava a keby nastúpila takto predotovaná zostava napríklad v prípade United, tak United prostě s Evertonom neprehrajú. Či nevyhrajú, sorry. Hej? Mm -hmm. City prostě predotuje 4 hráčov z základnej jedenáctky, Uhum. a oni si jim dají trojku jim dajú trojku, úvod uhum. nemali dobrý ale prostě dajú jim to, vlastně neuvěřitelná mentalita City v tomto smere prostě City je v tomto úplně, že topka fakt, že záver sezóny uh, povím to, výťazná mentalita seba dôverá v tomto smere klobuk dole, Teším se na Ligu majstrov Jo, souhlasím a taky se těším na Ligue mistrů určitě. No. A souhlasím, jakože se, se vším prakticky, co jsi říkal. Samozřejmě nemůžeš srovnávat uh, jakoby šířku kádru United versus City, že to jsou úplně dva jiný světy, to je podle mě úplně neporovnatelný. A, a to stejný podle mě i s Arsenalem, že ta šířka kádru prostě v Arzenalu není, uh, naopak v City, v City, je. A jak tam prostě fakt vyměníš, víš, ty si řekneš, že Foden zhrát z lavičky, ale ten Borec by byl v Jakoby jeden, nebo ne v úvozovkách možná i bez úvozovek jako prostě nějaký druhý nejlepší ofenzivní hráč prostě v těch ostatních top týmech, že jo. Mm -hmm, jo, jasné, souhlasím. Jako, jako, Nedovedu prostě si představit, kde by se dělal třeba foudon do No, asi ne. Hmm. Ale že bys KDBho klíčového hráča, zvládli mm -hmm, to. Mm -hmm, Hej, když z jiného týmu vyberíš toho jednoho klíčového hráča je to cítit. Souhlasím. Hey, no. prostě je to cítit. City, mm -hmm. prostě si zvládnu to. Nevrajím, že úplně všetky zápasy, že sú tip top, ale dokážu to zvládnuť. V tomto smere aj výborné pre nich pred Ligou majstrov, že práve hráč ako KDB si odýchol, mm -hmm, přišla tam nejaká rotácia, uh, Stones, ktorý je pre nich tiež aktuálne kľúčový si odýchol, uh, Ake si odýchol, ktorý zrejme, on bol myslím, že aj zranený, ale mm -hmm. vlastně asi bude hrát. A tak tímto nejakým pekným, Grealish nehrál, hej, hráč vo fantastickej forme, ktorý mm -hmm. úplně drtí, tak tam ani nenaskočil. Takže City, myslím, že prvú trofej mají odčerknutú. Uh -huh. No a som zvedavý na ten, na ten, Real Madrid. Ako bude to pro nich velká previerka. Hrajú doma, doma neprehrávajú, nes, ani nestrácajú. Mm. Mm. Takže som zvedavý, či to kúzlo toho Etihad Stadium bude aj proti Realu Madrid. <laughs> Vieme, Nás že Real tiež trošku se teším. Já ja se strašně teším na to. No. To bude velký zápas. A konečně doufám, že ta liga Maestro mi už přinese něco, čo, po čem volám od čtvrtfinále. Nějaký magický moment. Magický moment, bude ve finále. Inter. magický moment, že ve finále kluku. Tak jako v tom případě, když to má z Inter, tak já ja věřím, že to bude v případě, keď tam bude City. <laughs> A já v obou případech budu fandit Interu, takže jako No, když budeme v Miláně, tak asi ano, ale no, určitě. v Případě, když tam bude City, tak to si želám trikrát více. No jasně, tak to je úplně jako to, to by byl krásný příběh. No, pojďme vám takto. My když budeme v tom Miláně a bude tam City a City to nezvládne. Ty vole, tak to se Tak my si to tak zaměstnice. užijeme, chlapci, tak to bude <laughs> něco geniálné. To bude něco geniálné. Jako jo, no. No, horší by, to nezvládnu. A by to ta by... to no. A, pokud by si ty náhodou vyhráli, tak si koupíme dres Nottingham a jsme furt v mm, asi tak. Takže my si to užijeme tak, či tak, ale jako ta představa, že, že, tam jsme a to fakt Inter zvládne, jako je to malá šance, jdeme to velkého risku jinak, uvědomuješ si to. Jo, Risk, já nevím, já docela, já nevím, čím víc se to blíží, tím víc věřím, že uh, a i kdyby se třeba AC furt se tam může dostat, furt, myslím si, že to bude Inter jako, že na 90%, ale malá šance je tam i pro AC, tak uh, já si jedu prostě, já, já věřím na zázraky. No, ale ty varičko tamřil, chceš, aby se to no stalo? No jasně, ale no jasně, že chci. Jako procentuálně, v životě bych se na to nevsadil, je to úplný nesmysl, ale jakože já si říkám, ty vole, tohle jsou momenty, pro který žiju. Víš, že kdybych tam jel jako fanoušek Realu, tak je to takový, že hmm, prostě je velká šance, že vyhřeš. A právě podle mě o to, jaký jsou outsidři, tak když vyhrajou, tak bude mít o to větší radost. A ve finále, i když by prostě ten italský tým prohrál, tak se z toho nic jako nestane, že jo, prostě si to i tak užijeme, takže úplně, vlastně. No jako no. hej, ale ta představa těch oslav, že vyhráli ligu mistrů a my jsme jako tam, to tí vole, tak to bude masaker, hoši, tak to bude no. masaker. <laughs> tu Neapol jsme brutálně prokaučovali, jsme fakt dojebali, no. Tu ale tak vidíš, že išli jsme na domácí zápas s salernit so Salernitánou hmm. a oni ho remizovali. Já ja bych tam zůstal, kámo, abych na to mrdal, kde by ho nevyhráli. A čakal bys Já bych na to se já ja, bych tam ja domů, dokud nevěděl titul, tak bych tam byl. Mm. A tak já si myslím, že popravdě jako vím, že Oslavy, že Neapol a ten juh taký vášnivý a i všetko to dlouho mm. nevyhráli, ale já si že že když Inter vyhráli Gumaestro, že to Ty bude pěkný bordel. To je bylo brutální. To bylo no. brutální, no. Nech koupím si dres Interu a napíšu si na tom Mourinho 2010. Čísto. Já si dám Luka Kua. <laughs> vole, já ne, já Mourinho jest tam bude napsat, tak si tam napíšu 2010, no. Mm. Nevím, že to půjde. Já to... Čtyři čísla, neviem, či tam dajú, ale... Práve. Dáš iba desiatku a možno to pochopia. No, je to tak, tak jo. Takže každopádne, aby sme sa vrátili k tomu City, môžem asi gratulovať teda k titulu. Mm -hmm. Ďalší titul do zbierky, je to neuveriteľné, akú fazonu, si oni vlastně žijú aj v tej zlaté ére Liverpoolu. To je fakt samozná. Já jsem som zapomněl, zapomněl, ale je to tak. <laughs> tak musím Kys... si trošku podřít. Já už věc, jsem věc, zapomněl na zlatou éru, ale fúre tady, to nezapomínejme, to je pravda. Uh, jo, a co se týče City, tak brutální, jako je neuvěřitelný, jak jsou konzistentní několik let. A Guardiola mm. je naprostý genius. Je to naprostý genius. Souhlasím. Já si Guardiolu každým dalším rokem oblubujem čoraz více, Co mm. se týká, jako nie, že už jsem mu fandil, ale vidíme, že to, co on vystra, jakože, keď dostaneme přitom tom City, jako čo mm -hmm. on zrobil z Halanda? Když mm se -hmm. Keď sa na Halanda, tak prvý rok, alebo prvý zápas, prvý tri zápasy, keď tam prišiel, mm -hmm. a aký je teraz, a vím, že niekto vyťahne, že Rudiger ho ubránil, dobré, ale Rudiger je, sa nemá ideálnu formu, ale stále patrí nejakým špičke tých stopérov. Akého hráča zrobil z Halanda, Akého hráča mm -hmm. robí zo Stonca aktuálne? Akého hráča zrobil z Kancela? Vidíme, že Alvarez a teraz prerába z útočníka na osmičku. nebo mm -hmm. na polku, desiatku, vrobke, čo chcete ten brutální progres, který on zrobí s hráčmi, to je, to je neuvěřitelné. Já nevím, či má někto takýto lepší man management, co se týká mm. nemyslím, že rozhovory s hráčmi a tak, ale akože to, co vidíme na ihrisku. Mm -hmm. To je neporovnatelný, To nikdo takhle nemá. Ani z, ani z daleka, nemá. ani z blízka. Prostě, já ja, by byl futbalista, já ja chcem jít pod guardiou, lebo vím, že zo mňa zrobí 100% lepšího hráča. 100% lepšího mm -hmm. hráča. Pozříme, co zrobí z Gundogana. Přesně tak, jako pokud ho budeš poslouchat, tak souhlasím, no. Samozřejmě potom jsou hráči, jako, jako je právě třeba Ibra, kterým to nesedlo, ale v momentě, kdy ho budeš poslouchat a za mě dává naprostý smysl poslouchat trenéra, protože jako, jako prostě chceš primárně vyhrávat trofeje, že jo, a tak za, za mě je to jako geniální. Jemu jediný, co chybí, on podle mě není tolik doceněný guardiola kvůli zemistrů. Je prostě v Bayernu ji nevyhrál, ani v City nevyhrál, ale podle mě on v momentě, kdy vyhrál Ligu Mistru, tak jakože. On tu Ligu mistrů vyhrál, že ho vyhrál dvakrát. Já vím, ale vyhrál to, víš, že vyhrál to s Messim prostě. Jo, ale, ale, ale dobře. Ale... To není já můj slova, já, jako, že... no. já jsem fanušek United, ale když se to pozrieme, tak Fergie za 25 rokov to vyhrál no. těž dvakrát. Mm -hmm. Chápeš, no, jakože. A taky, a taky za mě Guardiola je mnohem lepší trenér než jako Ferguson, jo. Je prostě jasně, byli jakoby v jiných érách a tak dále, ale pokud se podíváme jakoby na to, co vlastně teďka dokazuje Guardiola versus to, co doká, dokázal jako Fergie, tak podle mě, kdyby teď Guardiola byl těch 26-7 let, tak Fergie ho překoná, že jo? A Já taková jako to podání, lebo to byl jiný fotbal. No jasně, byl, jako určitě to byl jiný fotbal, o tom žádná, ale jako ta dominance toho Guardiola... že Ferguson velkých rivalů, Mourinho byl v prime, No určitě, bol výborný. Určitě, Hej, určitě. Jako, to je tak ťažko porovnávat. Zase do těchto věcí nechcem jít, úprimne. Ani mm. nechcem. Ale prostě mm. fakt Guardiola je fantastická. vyhrál to dvakrát. Dobře, vyhrál to s Barcelonou, s Messi, OK. Mm. Ale kolikrát to vyhráli potom, to je jedna věc. Jo, ale, ale kámo, prostě, ma, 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 nebo takhle, už jenom. jak se ještě vrátím k tomu porovnání. O, za mě už jenom, OK, že se tu Ligu mistrů třeba nevyhrál, ale prostě, když se podíváš, tak si ty každý rok i jako vysoko a každý rok patří jakoby k těm hlavním favoritům. United jako málo kdy patřili k těm hlavním favoritům, i když třeba vyhráli v Premier League. Víš, že Guardiola vyhrává v Premier League v momentě, kdy Premier League je dominantní, naprosto dominantní na celém světě. A v tu chvíli Guardiola vyhrává a ničí Premier League. Ne, nechci tím vůbec chazovat Fergus, na je to absolutní král, ale podle mě bylo mnohem jednodušší jako vyhrát tu Premier League tehdy, já kdy, si, si kdy, to je tady náš byla pohled, Luky. No ale tak víš, tehdy tady byla velká série a velká La Liga. Dneska... Ale Premier League ne, byla. Nebyla velká, ale dneska jako, víš, že dneska do Premier League chce každý hráč. Dneska to bylo takový tak, tak, že... obdobě, kdy to bylo možno trošku slabší, právě hlavně okolo toho Lestru, ta éra Lester a tak. Uh -huh. Tam taky bylo trošku padať prepad, alebo respektive také něco, že nikomu se nedarí. Jo. Ale Akože Premier League 2007 2008, veď práve United byli ten jediný tým, který dokázal vlastně konkurovat té Barcelonie. No to je, jo, je to pravda. Ako dva nimi prehrali sice, ale my jsme byli ty jediní, kteří dokázali. A uhum. aj ta Chelsea, vzpomeňme si na to semifinále proti té Barceloně, ako se tam postúpilo. Čiže bych jsem tu Premier League nestas pro mě už to je také skôr, že je to tak v minulosti, tak už to tak moc, akože že uh, chápeš. Akože už to je minulost, tak si pojďme, no, nemáli tam konkurenciu, lebo jsme to možná tak neviděli, alebo chápeš něco? Ale a ta konkurence tam byla a podle mě aj ty rozdíly byly dost malé. Já ja, ja nech jako takhle, určitě nemůžu říct, že by tam nebyla konkurence, ta konkurence tam byla 100%, ne? a ale nebyla li no ta liga tak dominantní, jako je teď. Otázka, nebyla dominantná, alebo byly všetky ligy vyrovnané? No byli právě vyrovnaný, ale teďka to máš tak, že prostě hráči z top týmu, nebo dejme tomu tady v příklad Zaniolo, jo, prostě hráč ty ve top týmu ze série A tady jde do týmu, který se stupuje v Premier League. Vy se v životě nestalo v roce jo, 15 lety. To si nepochopil otázku, že je to proto, že vlastně Premier League si udržela nějaký standard a zvyšné ligy šly ho, jakože dole, alebo Premier League šla iba, iba hore, chápeš? Mm -hmm. No, podle mě to je oboje. První když šla hore a ostatní ligy dojebali finan finance a šly dolů zase. Mm, asi ano, ale zas není to taky, že uh, tedy by to bylo úplně jednoduché, ale prostě a to v žádném dole... případě, případě ne. Ale jenom já si myslím, že víš, když se řekne Fer Fergie versus Guardiola, tak podle mě 99% lidí ani nebude přemýšlet a každý řekne Fergie. Jo. A... No, nebo vole... to je prostě historie. no jasně. a tyto věci, které Ale za mě Guardiola, jestli ne teď, což asi ještě ne, ale podle mě Guardiola v momentě, kdy skončí kariéru, tak bude nejlepší manažer v historii fotbalu. A za mě podle mě, jasně může ho potom do budoucna někdo překonat, ale nevěřím tomu, že v momentě, kdy Guardiola skončí kariéru, takže tady bude někdo, kdo vlastně bychom si řekli, ty je ten nejlepší. Ako za mě ho ještě nepredčil, prostě Ferguson urobil mužstvo, x rokov, 13 titulů a tak dále, to jsou velké věci. Ale už, tam je prostě, jak něk, někdo na to má, tak je to právě Guardiola. Jo, souhlasím, no. A, a další věc je, že o mě úspěch ještě, nesmím zapomínat, že furt s Barcelonou, s Bayernem no jasné, a, a pak ještě tady jako to City, že jo, a to jako nekončí, on je furt prostě mladý, může trénovat dalších 15 let, jo. Může, nemusí, těžko pojedat do Kenny. No, nemusí, jasně, že jo. Ale jako jenom jsem chtěl dát Guardiolovi jako shadow, že. Jo, určitě. To je, třeba, že... Jakože... je to jako neuvěřitelný. A za, mě je, je prostě dlouhodobě, když si dáme nějakou destiletku, tak je za mě jako suverénně nejlepší manažer. A hlavně, na světě. Já, čo, já hrozně cením na manažerů, protože jsou manažery, o kterých se prostě napíše v knihe, že vyhrali to a to a to, ale já zbožím, tu mám tu knihu na anglickou hmm. a tam jsou prostě rozpíšen manažery, kteří buď přinesli nějaký taktický, prostě něco něco do fotbalu, Uh -huh. A potom tam sú tí, ktorí přinesli niečo nové do futbalu a zároveň boli úspešní. Uh -huh. A to je prostě niečo, čo ja hrozně cením. Že ja preto možno v úvodzovkách tak necením Zidana, ako niečo bol zlý manažer, on to prostě uh -huh. odmenežoval, ale neprinesol nič nové do futbalu, myslím, uh -huh. tým štýlom, že on neprinesol nějakou taktickú revolúciu, nejaký nový herný systém, štýl. Uh -huh, prostě on uh -huh. byl výborný manažer, ale vyhrál velké věci, to treba změnit, vyhrál trikrát po sebe Ligu majstrov. Ale prostě uh -huh. já ja hrozně cením, když príde nějaký manažer, jako například Guardiola a zrazu vyťahne taký taktický prvok, alebo také něco. Uh -huh. když si povieš, ty vole, tak toto mení futbal. Yep. Jako Guardiola aktuálně s tím inverted uh, Fullback. osi, fullbackom. On si začal užrať v Bayerně, potom uh -huh. to doniesol do City s Fabianem Delfom, s Dozinčenkom a. S, trvalo roku, rokov, dokým to začali praktizovat i jiní manažéri. Mm -hmm. Teraz je to celkom hit, hej. Arteta si to zobral, v holandské lige to vidíme, tam to vidíme, ale mm. on bol ten, který s tím přišel. Toto já hrozně cením. Jo, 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 a pra... to je jako jeden zase z těch jako důvodů. Samozřejmě furt tam ta kaňka jako té ligy mistrů, jo, že prostě tu ligu mistrů vyhrál uh, jenom dvakrát a bylo to zmesím v Primu prostě. Jo, mm -hmm. tak já, on podle... ale já si právě myslím, že on pokud dokáže vyhrát teďka ze City, ať už to bude letos, nebo za dva roky, nebo za tři, tak mu to hrozně dodá jako na tom nějakým hypeu víc. Víš, že už zmizí trošku takový to, no, vyhrál Ligu mistrů i vezme si ho. Mm -hmm. Jako z mýho pohledu je to jenom taky ten poslední ten, kdy se mu víc dodá jako toho respektu, který si za mě mega zaslouží, protože já si myslím, že v momentě, kdy odejde Guardiola, tak to City nebudou mít vůbec jednoduchý. Inak teraz se píšu, že vychádza od krajfa, však jasné, že od niečoho vychádzaš. Ja, akože ja nevravím, že, že nevychádzaš od niečoho. No jasne. stále a krajf taky od někoho vycházel, jenom už a... je to dlouho, nevíme od koho. Že tak stále máš nějakou základnú myšlienku, z ktorej čerpáš, alebo niečo, však 2 3 5, alebo 3-2-5 sa tu hralo už v roku 1945, ale to ide o to, že potom to nejako prestalo, počne nějaká nová éra a zrazu my vidíme, že sa to možno opäť vrátilo, však aj všetky věci sa nějak vždycky vracají v nějakých cykloch alebo tak, ale on to dal na úplně jiný level v modernom futbale prostě proste on to napísal, viem, vím, že z někoho čerpá z někoho bere inspiraci z histórie a tak ďalej, ale prostě on to dovezl toho moderného futbalu, přišel tam dal tam nějaké svoje prvky, alebo tiki taka Tiež z někoho čerpá nějakou uh -huh. to, hru na to že držíme loptu hej, uh -huh. tiež to niekto hral takto v minulosti, že cel držek loptu ale potom přišel Guardiola a zrobil z toho hit. Mm -hmm. Takže v tom je za mě Guardiola jednak vítěz, ale jednak fotbalový revolucionár a já to hrozně cením. Jo, já taky. Jako za, za mě je za fakt genius. No? Jakože, je, je, je za mě genius. No? Já ja, ja jsem mm. třeba přesvědčený, že, jak jsem říkal, ukončí kariéru jako nejlepší manažer v historii fotbalu. Mm -hmm. Gio znamená, nesouhlasí, že Guardiola nepřišel s ničím novým. Já s tým nesouhlasím. Oh? Sorry, Gio. To to no, Tak Gio to píše, že Děl on si s tím já, já s tím souhlasím a, a už ne, když někdo tvrdí, že nepřijde s ničím novým, tak je první, který s tím dokázal totálně zdemolovat fotbal a to už nemůže nikto povedat ani pol slova. Ty... Je, jo, je jo, vole. Jo, jo, mě to jenom šokovalo. Mm, jako záměr, přijde jakože ty Já si spíš ne, nepamatuju trenéra z moderní historie, ty, který já jsem zažil. Trénera, který by přinesl víc moderních prvků než Guardiola. Ani já. Nikdo mě nenapadá, ale jakože ani vlastně nevím, kdo by byl druhý. A hlavně ještě to, to by s tím byl jako úspěšný brutálně. No jasně, no. Hej, čiže o to, o to hlavně ide, že tak můžeme rozprávat, že Jurgen Klopp přinesl do fotbalu tempo a byl s tím úspěšný. No jasně, no. se Dortmund, Liverpool, jo, jakože jo, jo, jo. určitě ano teraz už trošku vidíme, že už on začal ale on úspěchy klopa s tím trendem úspěchy... do středu a tak. No jasně, jo, ale víš, že prostě úspěchy klopa jsou tady a úspěchy Guardioli jsou někde tamhle, kde schválně ta ruka není ani na té kameře vidět, že jo. Mm. Že to je mm. jako úplně úplně jako neporovnatelné. No. <laughs> Cením, že ho, že který povedal, že <laughs> s taktickým prokom přišel Gerard, který zakázal kečup. <laughs> <laughs> je, je velký, revolucionář. No. Tak to je velký revolucionář určitě. Ale no, ten klop je za mě taký. V minulosti Ancelotti přišel s nějakým tím stromčekom svojím a s něčím. Uh -huh. Ale v tom modernom futbale, no, tak hlavně se to točí okolo, okolo Guardiolu, no. Hmm. mi nikto jiný. je taky ne, no já nad tím jako přemýšlím, že většinou ty trenéři prostě potom využívají ty prvky toho toho Guardiole, no. Mm. Jako te teoreticky ten klop asi mě napadá jako druhý. A to je no, vlastně i kvůli is... tomu, že Vůčič, ví, že ano. hraje falešnou devítku, kterou vlastně hrál Guardiola, ale OK. Ale hraje tu falešnou devítku a že ty, nebo hrál tu falešnou devítku s tím, že ty dvě křídla tam víc tlačily. Jako defenzivní střed, hodně ofenzivní krajní beci. Ale ve, vlastně ve a finále a vysoké to... tempo. A vysoké tempo, ale ve finále to vlastně stejně změnil na to, že teďka zkouší to, co dělá Guardiola. Jo, prostě mm. to Ale zase, prostě... že On to vlastně v Dortmundě kedy 211 a vtedy si šiel Guardiola svoju tiki-taka No jasně, no. Takže určitě, keď sa budeme baviť o tempe a opäť niekto povie, že však presovať začal uh, Krajf hej, s totálnym futbalom alebo eh uh, Michaels alebo niekto, ale v tom modernom futbale prostě považujeme Kloppa že priniesol ten gegenpressing alebo niečo, hej. Uh -huh. Takže za mňa určitě je v tomto směru revolucionár. A urobil velké věci ve fotbale, Ale teraz vidíme, že ten posun už nepřišel s něčím nějakým novým, dá se povedať. On. Aha, uh aha. -huh, uh -huh. A hlavně, hlavně, co mě se líbí na Guardiolovi, že on furt něco mění, jo? že to bylo prostě tak, a hlavně furt je s tím úspěšný. To je na tomto krizi. že každé ty výše... roky něco změní priemer, nebo dva Cres... možno. Přesně, Gio teď píše, že falešnou devítku už hrál z a inverted stopera a hrál Gasperini. Uh, říkám, hele, je to určitě možný, jako já nest, nestadu jako Itálie, Ale určitě je to možný. Ale to bylo i skôr, určitě ano. Jakože, a určitě už je to bylo i, ještě i před spalety, někdo to je jasný, že jo. Ale spíš, uh, spíš, jde o to, že on je s tím brutálně úspěšný a dokáže to měnit. Že to není jako uh, Sary, který si jel furt to svoje a odmítal si jakýmkoliv způsobem přizpůsobit nebo chál, nebo Mourinho a prostě zaspali dobu, ale že prostě... On se prostě zdokonávuje každým rokem. Kámo, je neuvěřitelný, že protože a hlavně jako adaptuje je to správný slovo, že on se a, nevíc, adaptuje. No, no za on mě on adaptuje, adaptuje se protože... Adaptuje ten klop, alebo někdo, ale on právě, že vytvárá prostě to, na co se ostatní musí adaptovat. To souhlasím, ale zároveň se že adaptuje... Prostě on přináša trendy, on je prostě ta jednotka na tom trhu, kterou chcou všetci vlastně okupírovat. Jo, jo, ale s tím souhlasím, se všem, co říkáš, ale zároveň se podle adaptuje na ten svůj kádr, že například odešel kancelo, OK, nemám tu inverted uh, fullbacka, tak přišel se systémem, kde vytvořil inverted stopera. Víš, mm -hmm. že adaptoval se na ten svůj kádr, že OK, nemůžu udělat z akého inverted prostě fullbacka, že jo. No a přišel, teda jakoby zase s ničím novým. Vlastně 8 a půlky, 8 a půlky to, té je kvardiolovina, že jo. Vždycky jsme no, hráli 4, 2, 3, 1. Kdyby si napadlo v roku 2012, že my uvidíme hrát Bernard jako styl, typologicky, yes. Bernardo, Kevin a Rodri spolu, Aha. Aby si ho vysmial, by si ho vysmíval, by si povedal, tam musí být někdo behavý. No, no, díď, tam to, to, jsme to... Řešili, to jsme řešili přece, když Guardiola šel do City, že tam byl jak Kevin, tak David Silva. A oba byli brutální, jo? A my jsme říkali. No, David Silva. No. A co jsem řekl já? No, já jsem pak povedal, že Bernardo, ale na Davida jsem úplně zabudol. Aha, OK. No ale víš, a to bylo, to bylo někdy ten rok 2012, 2013, nebo co to bylo za rok. Okay, u... Kdyby by přišla si neskôr? No já myslím, že oni měli Silvo a on koupil Kevina. Pokud se tak napletu. to asi bylo. Si... A, a, právě Můž jsme jsem si říkali, hrát. že kde bude hrát, nebo co tam bude dělat. A úplně, no. že jsme si říkali, no určitě nemůžu hrát oni dva úplně, chcet, že prostě by tam byl sám Fernandinho Fernandino na šestce, že jo že prostě hmm. tam musí být jako někdo jiný. A ve finále on s tím začal hrát a začal to být brutálně úspěšný. No je ten první rok tolik ne, ale potom to, to začalo jako mega fungovat a jako za, za, mě, za mě to fakt jako masakr, jo, a i s tím, že prostě hrál, neměl odešel Agero, tak hrál prostě bez útočníka. A teď, teďka má Gundo dál. tam byl, chápeš? No jasně. A začal tam dávat mega gólu Gundo, že jo? prostě Gudo, no. od kterého jsme jako nečekali nic, že jakože teďka má mega hype, ale jako v, někte v některých věcech uh, už by v City nebyl, kdyby nehrál tuhle pozici toho mega ofenzivního, protože Guardiola v něm našel to, že on má brutální výběr místa a čich na góly. To je hmm. brutální prostě. Ale viděli jsme, že předtím, než tohle našel, tak byl mega kritizovaný od vlastně od všech prakticky, protože prostě nebyl tak dobrý v té přechodové fázi, jako Silva, nebo jako Kevin a tak dále. Že? Tak si se tady vždycky vidět KDB Silva, akon, ale tam byl Gundo, už to bylo do očí v té době. No jasně, je to tak, no je to tak, a to bylo i tím, Což že bylo to Gundo očí? prostě to zpomaloval, nebyl, nebyl tak, tak dobrý v té přechodové fázi a tak dále. Takže... No, ale teďka, teďka se to prakticky změnilo, on v něm našel úplně něco nového a Gundu je prostě týpe, který když tam pošleš, tak si říkáš ty jako je možný, že nám dá góla. No jasne. tak z Gunda zrobili něco zako, že suverénně, se teraz, jako, aspoň já si myslím, že když se pově, že jeden z najpodceňovanějších hráčů, tak je to Gundogan, jakože to je brutální futbalista. No jako za mě není podceňovaný, že ho všichni vyzdvihujou, jo, ale jakože chápu tu myšlenku. No, za uděl, měho, uděl, no, hlavně také komunita, v které se my možno pohybujeme, ale celkovo Kápeš, celkovo. Aha, uh aha, -huh, uh -huh. Za mňa Gundo je podľa mňa uh, podceňovaný. jinak uh, Richard píše, že přišel uh, prišiel sezónu pred uh -huh. Guardiolom, čiže prišiel pod Mančinim, či pod Pelegrinim, Mančinim, Mančinim asi, tím no. pádom, uh, KDB, Mančinim. Pod Mančinem, no. A, a, že vlastně prvý Pepov príchod byl práve Gundo. Aha, hustý, to je krutý, no. No právě, ako píše Michael, mm -hmm. že Gundo nebyl nikdy, že by si povedal, že je to hráč, ktorý by uh, mal mať takú pozíciu, alebo takú kvalitu, alebo také schopnosti, jaké má teraz. A to je ďalší důkaz toho, že ako on Gunda dokázal zlepšiť jako hráča. Mm -hmm. Čak, ak sa nemýlim, tak Gundo hral v Borussii Dortmund 4-2-3-1 a hral tu osmičku, nie? Takú tú klasickú. Jo, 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 jo. Tam, teraz nevím, tam byl ta šestka, ale byl tam někde potom Roy zpredu, tam byl... Já myslím, že tam byl ten Sebastian Kell Sebastian GC se tam asi běhal na desiatke v, té tej Lige majstrov. Tedy... Je to mežný, no. A títo hráči tam boli a prostě Gundo bol nejaká osmička, že nikdy by si nepovedal, že príde Gundo a zrobí z něho takého futbalistu, akým je teraz. Hmm. Nikdy by si to nepovedal. A to je to isté, čo vidíme, čo robí s so Ostoncom aktuálne, čo zrobil s Kancelom. Kancelo bol aký hráč Juventuse. Prostě pravý back, lieta tam jako splašený, bol nezodpovedný smerom dozadu, prostě byl to wingback, Uhum. A jakého futbalistu z něho zrobil Pep Guardiola? Ty kokos. Jo, souhlasím, no. A právě souhlasím. to nám taky obaví, že on co zrobí z toho Haalanda. Keď už po roku vidíme, že aký progres urobil Haaland v, nevím, kombinačné hře, v, v, v hre, vzťahování sa se, hlbšie do poda a podobně. jakože co on z něho zrobí o další dva roky? Hmm. Já se i nedivím, že, že nechce uh, Haaland odejít, že jo? Protože podle mě hrát prostě pod Guardiolou, to už si říkal ty teda, ale hrát pod Guardiolo je podle mě pro fotbalistu to nejlepší, co s tím může stát v kariéře. Jo. Jinak právě tam mali, že je takovou otázku, že proč se potom Bellingham rozhodl jinak? Asi mu to nemůžeme vyčítat, že se rozhodl jít do Realu Madrid. Ne, <laughs> Aj tak... tomu, co jsme povedali. Ne, to v, žád, jako v žádném případě ne. Jakože Víš, že z pohledu hráčského za mě je nejlepší hrát pod... Uh, pod na druhou stranu, prostě když vidíš, kolik Lig Mistrů vyhrává Real Madrid, zároveň je to za mě největší jako klub na světě, tak prostě jdeš jako tam, že jo. Mm. Víš, jakože zase máš tady to, že je tam ta mentalita tý Lig Mistrů. Bellingham je Angličan a určitě nevyrůstal na tom, že Manchester City je něco jako obrovského ale vyrůstal na tom, že Real Madrid je to, to nejvíc vlastně. Nebo Real Madrid a hmm. Barcelona je to nejvíc. Určitě ano. Takže byl, byl jako by z té éry. No. Éry, no. Já, jako, že víš, ono to taky bude něco jiného za 10 let, že nebo ne, nebojím se na Real Barca, ale víš, že ty týmy z Premier League už pro spoustu hráčů už budou sen ty týmy z Premier League, že jo? No jasné. Zatím, co tak tři... když vidíš, teda máš 10 rokov a víš, robí vlastně City, tak jasně že k tomu klubu no. vybuduješ v těch. No jasně, přesně tak, no. Hmm. Takže, takže tak, no a pojďme ještě krátku k tomu Arsenalu, abychom se pohli dělat, lebo už tu velmi dlouho vyzvujeme Manchester City a mám z toho nervy. <laughs> ok. Tak co ty a ten Arsenal, no? uh, Jak to brát, no? jakože... Mm, já jsem byl zklamaný po tom zápase se City, tam jsem fakt Arsenalu přál, ale tam se to ve mně i zlomilo, že už jsem si říkal, že už je konec. Už jsem vůbec nevěřil, že by Arsenal mohl dát ten titul. A... jako ať se to jako líbí nebo nelíbí a fanoušci Arsenalu budou říkat, že jsou v třetí fázi z tak se stalo to, čeho jsme se nejvíc báli, že Arsenal prostě zarsenálovatí v závěru sezóny. Mm. A mm. vím, že to není nejvíc populární vyhlášení, ale je to prostě fakt a není to věc, co by se tady stala poprvé. Je to věc, ze kterou měl Arsenal problém už v minulosti pod Vengrem, kdy nemyslím tu část, kdy skončili čtvrtý a tak dále, ale několikrát tam byli druhý a byli fakt kousek od titulu, ale vždycky to o kousek nedali a vyhrál to po každý jako někdo jiný. No, no a zase na druhé straně tento tým je jiný. Je, je jiný, já, já vůbec neříkám, že to je jiný, ale za mě otázka je, tu si pokládám sám sobě, je tahle sezona pro Arsenal úspěšná? Za mě, se ukáže za mě to jsou, úspě... no, počkej, za mě to jsou počkej. dva pohledy. No za, za mě se ukáže úspěšnost téhle sezony za tři roky. Pokud na to dokážou navázat a v následujících dvou, třech letech vyhrou titul, tak tahle sezona byla úspěšná. Pokud tahle sezona byl, že jako v úzovkách maximum, že už nebudou lepší jak druhý. Prostě Tottenham, dajme jo, tomu jo, jo, že vlastně. Tak, tak to ve finále bylo neúspěch, protože v té nejlepší sezóně není žádná trofej, uh, Liga jako by se nevyhrála a teď jenom záleží, jak na to dokážou navázat. Ten potenciál je obrovský, to je, to je jako brutální, mají tam mladý hráče, hladoví hráče, uh, hrajou fakt hezký fotbal. Problém je, když je, bylo vidět, že oni to prostě nedali psychicky, měli svázané nohy, jako arzenál poslední dva měsíce nebyl dobrý. To se nedá srovnat, prvních 80% sezóny a posledních 20% sezóny to byl jiný arzenál. Prostě už to ne, nebyl tak dobrý fotbal, Nedalo se to, nedalo, nebyl jsem z toho tak unešený. Jakože v první polovině, nebo v prvních třech čtvrtinách Ale to sezóny to mě bývá pospělý. pravidlo, že ten tým, že vlastně, je to, že vlastně každý tým, čo je nějak dominantní, tak v závěre se to vytratí. Že už mm -hmm. se jde možno tak trošku jinak. Že zase, no jasně, já, ale, ale ono nemusíš být tím, dominantní, jí... ale potřebuješ vyhrávat. Ty nemůžeš jo, prostě... To zlomit. Stra... Jo. Však oni z posledních, já nevím, já tady jenom u sebe napsaný zápasy, ale hrozně ztráceli. Oni ten titul prohráli během posledního měsíce a půl, že jo? To ztratili jo, úplně. Nesmysl, i, i, i tam byl West tam byla... Můžu pojít na ty zápasy. Já ale... už, sa, už, to, už to hledám jo, ale vím, že tam toho jako bylo dost no a remíza s Liverpoolem, remíza so so no. s West Hamom, remíza s Southamptonem, prehra s City, prehra s Brightonem. to je no, posledních dva, ale... čtyři, sedm zápasů oni z posledních sedmých zápasů vyhrali dva No. a to prostě nemůžeš vyhrát titul, když v závěru sezóny z posledních sedmi zápasů vyhraješ dva a navíc tam dvakrát ztratíš remízou s týmem, který jako Southampton už sestoupil a West nevím kolikátý jsou, ale bojují o sestup, že jo No, už, už ně, ale v té no, době už, ještě možná bolí, že v tom. Jo, v té době byly podle mě ještě hodně blízko, ať už to má nějaký náskok. No. Mm. Takže to, to je podle mě to, co u Arznalu můžeme kohodnotit jako uh, negativně. Samozřejmě je to takový, že brutální posun, a kdybychom si na začátku sezóny řekli, že Arsenal to... bude druhý. Naprosto každý fanoušek Arsenalu by to bral. Já bych řekl, že ten člověk je šílenec, že si myslí, že Arsenal může skončit druhý. Takže je to obrovský jako big up uh, Artetovi, že to, že to dokázal jako takhle posunout. Ten tým je fakt teďka mega dobrý. Příští rok to bude jeden z hlavních aspirantů na titul. Nebo minimálně před sezónou. Uh, před sezonu, určitě. Před určitě. Uvidíme samozřejmě, jak na to dokážou vás potom na hřišti. Ale to je posun, který udělali ten je obrovský, ale podstatný bude, jak na to dokážou zareagovat. Nebo mm, navázat spíš, navázat. Ono, když budeme tu sezónu hodnotit, jakože no, s tým před předsezónným, pojme si druhé místo, výborný futbal, super sezóna. Mm -hmm. Když to budeme hodnotit, že ako ta sezóna prebíhala, musíš být sklamaný. Ne, prostě musíš být. Já já, never, já prostě, já to ani Johnny, Johnny boy, mám strašně, já mu nevěřím, že to musí stiknout frustráci, podle mě. A Aspoň trošku, ti to musí být luto. to je, víš, čemu bych to já přirovnal? To je, jak kdyby teďka United neskončili v top 4. Přesně, ano. Jak kdyby United to to, neskončili jste. v top 4, jakože já bych stejně byl rád za ten Haga, stejně bych byl rád jako za, za ten Progres, ale byl bych prostě stejně na nasranej. Protože no, prostě... tam neboli celou sezónu. Jo, přesně Ale tak, to no. byl boj, tak si pověš, ah, tak bylo to taky jo. jakože těsné, něco, tak dobré. Ale když tam si na tom třetím místě celou sezónu a hmm. závěrem tě obědně Liverpool, jo. <laughs> tak hrozně jo. Nasratý. No jasně, já, já, taky, mega, mega jako. A, a podle jo. mě... To, je, jakože je to podobný samozřejmě, United bojoval o top force, uh, Arsenal bojoval o titul, takže dva jiný světy, ale ten princip jako je stejný, no. Mm, – Jo, Takže určitě ano. ano. – A hlavně víš, že po tolika letech to bylo konečně blízko. Konečně blízko. To je jak kdyby fanoušek City prohrál, teďka se dostali do finále ligy mistrů, prohráli s uh, Interem ve finále a řekli si, no nevadí, ale hráli jsme dobrý fotbal, vyhráli jsme Ligu. Jasně, že budou no, brutálně tak Ta, ta, ta na frustrace City byla obrovská. – No jasně. A ten náskok Arsenálu nebyl prostě bod dva. Tam jednu dobu byl fakt jako velký ten náskok. A si Myslím, nevypadalo Myslím, že byl 11 s zápasem dobré City, ak se nemýlím. Je to možný, no. Že to bylo 8, 9, něco nie, takového, také bylo asi maximálně. Ale jinak nech se být negativní, lebo vidíme, že Arsenal robil každý rok progres. Teraz urobili možno dva kroky dopredu. Mm -hmm. Možno malý, Možno iba jeden, urobili dva kroky vpred. Čo je určitě výborné. A když se pozrieme na tu minulost, tak fakt išli od, pod tím marketem fakt každý rok vyššie, tak treba, jakože já ja byť fanoušek Arsenalu, tak verím a jsem presvedčený, že oni ještě urobí a v té další sezóně další krok. Hej. Uh -huh. Že jako takhle, vše, všechno, ale ne všechno tomu nasvědčuje a já s tím jako souhlasím. Za mě to hmm. dává smysl být pozitivní momentálně by jako fanoušek Arsenalu, protože budoucnost vypadá dobře, ale tenhle krok je ten nejtěžší. To je ten nejtěžší krok, víš, že no prostě teďka ti přijdou velký, velký nákup, už ti budou přicházet velký hráči a, je jedno, jestli přijde Declan nebo přijde někdo jiný, ale prostě přijde nějaký velký hráč a ten nahradí jinýho hráče a víš, teďka jsi tam měl prostě 13 hráčů, který hráli furt. A, no a teďka, to možná je ten důvod, proč to nezvládli teda. No, to, že... to je i ten, to je i ten důvod, hmm. ale teďka ty ty hráče potřebuješ jako nějakým způsobem nahradit, víš, a teďka oni v vozovkách říkat, že jako neměli finance, protože jako hráče nakupovali, ale neměli tak obří jako víš, ne, Pepe byl naposledy velký poslední fakt obří jako signing. A a ne, Co to jako, to... aspoň teda přestupové částky. Tak to myslím, no. A hmm. víš, a, a teďka bude náročný jak dokážou ty nový hráče zapracovat a hlavně to očekávání bude úplně jiný. Už to nebude taková ta pohodička, že první půl rok se ti daří a všichni si říkají, no to je Arsenal, tak to neřešíme. Teď prostě no, od prvního někde. kola, jo přesně tak, protože Arsenal kdyby, když ztratil dva, tři zápasy, jak si řeknou jo pohoda prostě, chtějí být hlavně v top 6 ale teď už to nebude top six. teď už to bude, že jdou bojovat top příští four rok je o titul. By, mála jo, by měla být. Jo, top 4 by měla být samozřejmost a doubojovat bojovat o titul. A to je úplně jiný tlak, to je jako úplně jiný tlak, to je vlastně jako úplně jiný svět a já jsem zvědavý, jak se s tímhle Arsenal od prvního kola uh, popasuje. Protože a plus Liga tlak, Mastrou, A plus Teraz Evropskou ligu, mohli prerotovat, mm -hmm. ale ligu Maestro tam, tam se nedotuje, tam hrají ty nejlepší. No jasně. Já, já, Takže... jsem, já, jsem, na to zvědavý, já jsem na to fakt zvědavý, jak, jak se s tím Arsenal popere, jako nastoupený nebo nakročeno mají skvěle. Jak se, jak. Teď je otázka, jestli to dokážou jako dotáhnout, protože na tuhle sezonu se nebude vzpomínat jako na nějakou přelomovou, pokud na to nevážu, nenavážou titulem v blízké době. No jasné. A když si měl představit, že další další sezona bude úspěšná, a v tom případě, když nevyhrají nějaký titul. Určitě, Hej, že určitě. Prostě ke, Pokud skončí ke znova statusu... druhý a znova bojou, budou bojovat o titul, tak no je to v to, to by určitě správný krok a mm -hmm. tam budeme potom možno vidět takovou tu podobnost s tím Liverpoolem, že Liverpool byl vlastně stále blízko a to si ty nikdy dobehnout, ale mm -hmm. stále jsme ten Liverpool hodnotili jako fantastické můstvo, jo. Ne, prostě si povědě, že to City, no prostě jo. je City. No. A, a, no. a zároveň nesmíme zapomínat, že ten Liverpool v tom vyhrál jako třeba Ligu mistrů a další dva, dva, potom ještě dvakrát byli ve finále, že jo? To máš hmm. tři finále ligy mistrů, že jo? To a ma, ma, no, měli v tom nějaký ty poháry, jakože, který samozřejmě nejsou to, na co si jako pamatuješ, ale máš aspoň jako nějaký pohár, že jo? No, tak jakože Ligu mistrů to je jako celkom velký pohár. Bych ale já, samozřejmě, tak to je jako samozřejmě, tak Liga mistrů je země jako to nejvíc, ale myslel jsem, že to no, přesně, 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 že to není nic, z čeho se posejí na řekáš říkáš si, jo, super, je to, že jsme vyhráli, jo, to geniální sezona, ale je to taky, že ty aspoň jako Lepší nějaký jak pohár. Víč, jako Spurs přesně tak. Lebo Spurs mali tiež výbornou éru a to dopadlo, bez trofeje. Jo, je to tak, no, je to tak. Jinak, když se podíváme například na uh, vek hráčov Arsenalu a na tie pík, ke, alebo ten pík, keď vlastne prichádza, tak nezabúdajme, že Martinelli má 21 rokov, on bojí o titul, Saka má 21, Jesus má 26, teraz by mohol byť v tom vrchole, alebo mohl by do neho ísť ako útočník, alebo jako ofenzívny hráč, uh -huh. Odegaard má iba 24, hej, ďalej, uh, OK, Party je starší, 29, ale zas pre stredného záložníka to je tiež vek, kedy by možno mal mať akože najvyššiu kvalitu, alebo uh -huh. mohl by do něj ísť. Samozrejme závisí od hráča, ale vidíme, že 20 roční futbalisti jsou často fakt najlepší. Uh -huh. Do toho tam príde nová posila, neviem, príde Kai ale alebo príde Declan Rice, 21, 24roční futbalisti. Do toho uh, potom máme tam Salibu 22, Gabriel má 25 a to príde možno ďalší stoper, Ramsdale, ako golman má 25. To uh -huh. je mužstvo, ktoré vlastne ten svůj pík a ostatní pokope by možná několik o roky. A už mm -hmm. teraz boli druhý těsně zasity. Je jo, jako jako to je další pozitivné. Jednoznačně ta budoucnost právě takhle zní krásně, Jenomže takhle to prostě nefunguje ve futbolá. Nefunguje to ve moc futbale. dobře víme. to není tak, že ten tým zůstane stejný a budou od tři roky starší, zkušenější, sehranější a vyhrajou všechno. Někto to, se zrání, někdo polma. se zraní, někomu drop neforma, se... někdo bude chtít odejít, protože prostě dejme tomu, nevěřím tomu, že Saka bude v Arználu, pokud by v následujících třech letech nevyhráli jakoby ligu. Prostě tam přijde nabídka z nějakého no, reálu, bude a jeho progres pokračovat? No tak přesně. přijde něco, určitě. Hej? No jasně. A, a trochu a při... zastagnuje, tak možno tam bude. Jo, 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 ale pokud uh, by měl jako to drtit, a to, to neplatí jen na něj, prostě na někoho, kdo by vystřelil, byl by fakt dominantní, a Arsenal by byl furt těsně pod tím vrcholem, tak ti prostě začnou přicházet nabídky z těch top, top, top mužstev. No. Taky Odegaard? No. To prostě <laughs> klidně může vrátit do Realu nebo nakonec může jít do Barsi, že jo? No právě. Je, že prostě těch, těch, možností je tam, je tam prostě pořád spoustu. A to už předběháme samozřejmě do budoucnosti. Jo, jo, ale... jo. Uvidí, jak to by se chcel vyvíjet. Ale jako vravíme, že vyzerá to velmi dobré, je to pozitivné, mm -hmm. určitě se něco pomení, určitě něko, někdo se zraní, někdo zrazu ztrachí status toho talenta, ale ze stále může pít nějaký jiný hráč hej, a za mm -hmm. to a po, nahradí. Ale hej. Potřebuješ doručit trofé, Musíš prostě. doručiť doručit trofé, protože jak jsme říkali, prostě to mnohem mělo taky super éru. Mm -hmm. Ale teď už si z ní všichni děláme prdel. No jasné. A tehdy jako Tottenham brali všichni smrtelně vážně, jako. Nikdo nechtěl hrát tehdy pod, proti Tottenhamu, jako. Mm. Ale ne, prostě... ne, nedokázali dotáhnout ten pohár, prostě, no. Mm, no právě. Uvidíme, když se na přestup pak v arsenale hovorí se hlavně o tom Declanovi, hovorí se o, nevím, Kajsedovi, nějaký stoper, další, možná nejaký do, do ofenzívy, kdyby přišel je povedať, bude to brutálne. těším se na to. Ale ta šířka kádru ma bude zaujímať, ako se s tím vysporadá Arte, takže bude hrát zrazu uh, dvě rovnocené soutěže. Uh -huh, uh -huh. Jo, souhlasím, no to jsem taky zvedavý. No. Mm. no a titul vyhrál aj Šavi. Ne. Yes. Neparské myšlenky. Ty vole. asi. <laughs> no, reprezentační coach. <laughs> Musíme samozřejmě ocenit, my jsme... Já vím, že někdo bude hohodli, že jsme Šaviho kritizovali. No. Alebo, že jsme si robili srandu, ale keď se tu to zpětně, jakože pozrieš na to angažování Šaviho, že zmenil by si svou rétoriku, kterou jsme my vlastně tvrdili, že ne. nemá skúsenosti a nemá se na něho jako na spasitěla? Určitě ne, ale to, že uspěl, je jenom fakt. Je fakt. Ano. Přesně vlastně tak, ale taky souhlasím s tím, jako m, vidím, jako to furt stejně, no. Mhm. Mm takže čo ty a Barcelona titul, čo to znamená, ako sa od toho možno odraziť, podobne ako oni, ako neboli tak dole ako Arsenal, ale vidíme, že tiež přišla nejaká nová generácia hráčov, urobili sa nejaké nákupy, samozrejme Levandovského nemôžeme porovnávať nákup s, nejakým iným hráčom, to je prostě fakt top futbalista, aj keď mal nějaké horšie obdobie, ale chápe, že iné svety asi, co týka tých nákupov, alebo něčeho asi aj do budúcna, tak Ako to hodnotíš tu sezónu Barcelony, Barcelonii? Za na ten neúspech možno v Evropě. Ako mm. hodnotíš Xaviho a co možno očekáváš od Barsi? Další rok bychom tu na Discordě už mali takovou trošku debatu uh, <laughs> před uh, podcastem o Barcelonie. Tak ako to vidíš so šavima čo ty a Xavi a jako hodnotíš vysoko jako manažera? Mm -hmm. uh, za mě vysoce pozitivní. Vím, že někdo možná bude říkat, že no, v mistrů to nevyšlo a tak dále. V Evropské lize se samozřejmě mohlo jít dál jako přes United, nebyl to určitě jako neporazitelný soupeř, že jo. Ale zároveň to byl jeden z nejlepších. Byl, byl, ale byl, ale taky jako prostě mají United svoje mochy a určitě nejsou jako v žádném topu. Uh, ale za mě prostě je priorita vyhrát ligu, protože na vítězství v Lize mistrů prostě neměli. Na druhou stranu Inter taky ne a bude ve finále a možná to i vyhraje. Jo? Takže ta Liga mistrů tam ti to prostě někdy může přijít, když se ti sebe A Ale druhý v Lize a možná bude těž vo finále? Přesně tak, no. Takže... A za podotýkám. jo, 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 jo. Uh, ale za mě je to vysoce úspěšný, protože potom, kdy tam nastupoval Šavy, tak to bylo za mě fakt negativní prostředí. Hodně negativní, hrozně moc problémů. A já upřímně, být v pozici Šaviho, tak nejdu do té tehdejší Barcelony. Fakt nejdu. Bylo to hrozně riskantní. Byl to samozřejmě populistický krok vzít Šaviho, ale vyšel. Ale vyšel jako brutálně a ukázalo se, že byl nejen populistický, ale i, ale i se ukázal jako správný. Takže, mm. takže tam... Je třeba tu podporu, kterou ale dostal, tak těž. Podpora Určitě. byla brutální. Určitě, Když ale... Kádr, s kterým hrál prvý pórok, a který dostal teda to, to je hukot. No jasně, je to úplně jiný kádr, ale na druhou stranu jako podporu dostává spoustu manažerů ve spoustě no týmech, jo, to je podle mě jako... No... No, to dá se podívat, nejako... že ten Vabank vyšel v Barcelone, alebo ještě by si to nehodnotil. Lebo víme, že oni tam rozpredali nějaký majetok, finančné páky. Oni jsou už teraz finanční zdá stabilní, že jim hmm. nehrozí žádný bankrot, jako jim hrozil. Ty krátkodobé úvery byly splatené, ty krátkodobé vlastně dlhy byly splatené. Teraz už já bojujú s finančnou fair play, ale finančná situace se zastabilizovala, Aha. že jim nehrozí bankrot. Tak hodnotíš, že ten Vabank jim vyšel, alebo si ještě musíme ja trošku? takhle, jako krátkodobě určitě jim to vyšlo, to jednoznačně a hmm. z dlouhodobého hlediska potřebují furt Superligu. Je, podle mě jako tam nehrozí žádný do budoucna bankrot nebo nic takového, protože přijde Superliga a ta to zachrání. Ale kdyby samozřejmě mě, mě, měli jet jako cestou La Ligy, tak víš, že co tam rozprodali ty věci, mají velký jako dluhy, plus příjmy La Ligy budou klesat tak nebo takhle budou klesat. velké, ale jsou už na dlhé obdobě, jak to je znamená, jo jo. Asi. Právě, právě, jakože jo, asi nic, co by aktuálního fanouška muselo nějak, nějak extra trápit a zároveň je skoro za mě jistý, že přijde Superliga, která tyhle finanční věci prostě úplně vyřeší. Mm -hmm. Takže myslím no. si, že, že odpověď je ano, vyšlo jim to a ten risk se vyplatil. Já Takže za mě i, i shoutout pro Laportu. Já ja jsem takový pesimistický v tomto smere, lebo mm. za mě to, to stále není, ako poviem to, také, že transparentní, pro my stále veľa věcí nevíme. Stále veľa věcí tam z takých tých záhadných a já ja osobně, já ja nevím prečo, ale já ja tímto už, poviem to, politikom vo vedení, jako je Laporta, Pérez, ja nemyslím si, že jim treba všetko jakože veriť to ani neříkám, že jim to věřím. Mě, mě a že vůbec nepřekvapilo, že ne, se zase něco vytáhlo, zase nějaké možno nezrovnalosti, hmm. zase něco podozřivé. A, akože... Ale to je určitě možný, ale do toho hmm. já jsem ani nechodil. Mě prostě zajímá to, co je na hřišti a ten tým se začíná skládat pozitivně. A to, jestli se někde něco vytáhne v zákulisí, tak to samozřejmě se stává. Zas... může A to už je jako mimo, Víš, povedal bys si v roku 2018, kdy ta, myslím, Barcelona vypadla proti AS Rím v Ligě Maestro, že oni vlastně už tedy mají nějaké finanční problémy? No, nepovedal by si to. Uh -huh. Víš, lebo prostě tak to bylo ututlávané, zase přišel Griezmann za 120, čekal, chtějí, jak mají peníze, nechápeš ma, že? Uh -huh. nečakal by si to, ale potom to zase jako celé buchlo, že vlastně to není uh -huh. až tak dobré. A teda se to javí, že už je Barca z toho nejhoršího von, ale jako já nevím, člověk nikdy neví, co se stane v tom fotbale a Jo jo jo. Tak do těch financí ale to tam. Ale to dobré. No, no přesně to jako to tam dobré. jediný ale já jediný, co chci hodnotit, tak, tak jsou výkony na hřišti a stavba toho kádru do budoucna. A pracujeme s informacema, jako co máme a z toho, co máme, tak to vypadá jako v pohodě a jestli to v pohodě není, tak se to dozvíme a pak to asi mm. se bude jako řešit, no. Ale na hřišti to vyzerá fajn. My jsme tu vlastně uh, předtím řešili vlastně Barcelony na další rok čím luky vlastně možeme pozrieť ak otvoríš ten word uh, aha to je vlastně moje tak vlastně vydal vyjadrenie potom titule Laporta, který sa rozosprával o Leovi Messimu už mu nevadí o něm rozprávať aj keď je hráčom PSG to teda povedať že ne nedal také typické vyjadrenie že rozprávam o Messim ale nebudem o něm rozprávať lebo je hráčom PSG uh, povedal už teraz pracujeme na zložení týmu pre budoucí sezónu dúfame že se nám podarí posilniť mužstvo. V klube máme úsporný plán, aby sme mali dostatok fair play na zlepšení týmu. Robíme si domáce úlohy, aby jsme v budoucí sezóně mali ještě konkurencieschopnější tým. Urobíme všetko, čo je v našich silách, aby jsme Lea Messiho přivedli zpět do Barcelony. O, toto je vyjadrenie Laportu, jako jsem už povedal. Priznám se osobně, já ja už je vo svojich videách tak jakože bráta Messiho jako hráče Barcelony. Jo, <laughs> s ničím jiným ja si... no. už vůbec nepracujem. Mm -hmm. Jo, ja také, no. Vnímaš? Mm. Lebo dva roky je Barca bez Messiho. Mm -hmm. Teraz bude dva roky s ním. Mm -hmm. Dobré, zlé, nezlé. Lebo ako, keď povie, že nie, tak je jasné, že jako premýšľajú fanúšikovia. No, a ještě. ja som tiež toho fanúšikom, lebo a já ja chcem vykeď zpět uh, Messiho a, já Barsa, taký, a mega, sa na to, no. ako mega. to vybuchne, internet, všetko, mm -hmm. ten prvý zápas. A... se na to. Mm. Ale tak čisto, určitě tam asi nějaké možné mínusy, alebo možné otázniky a tak ďalej. Mm -hmm. Lebo na jeden jsme už přišli vlastně před podcastom, kdy jsme zistili, že vlastně, když máš tým, Messiho, když máš týměr Levandovského a šavi nepřijde s nějakým nevýdanou vecou, kterou neočekáváme, tak už len ten príchod Messiho nám trošku tak hovorí o tom, že jeden z trojice De Jong, Gavi, Pedri bude sedět. Mm -hmm. všechno jsou tu hráči, kteří jsou sú současnost a hlavně budoucnost Barcelony mm -hmm. a vlastně ten fantastický Leoš im to město zřejmě vezme mm -hmm. vysvětlím to ak bude hrať si na pravom krídle, Lewandowski bude v útoku, ľavé krídlo sa očekává, že bude nějaké v systéme Xaviho víc ťahovejšie, že to prostě nebude Gavi ak tam nebude Gavi tým pádom Gaviho dáš do středu zálohy, alebo tam dáš Pedriho a Gaviho posadíš, lebo De Jong čo zatím vidíme a čo sme svedkom nemôže hrať toho defenzívneho záložníka, alebo zatím neukázal na to kvalitu. To znamená, že ak dáš Deonka na osmičku, dáš na osmičku, dáme tomu aj Pedriho, Lomka, Gaviho, tak tým pádom jeden z nich sedí, lebo vidíme, že Šavi chce hrať minimálně s jedným klasickým krídelníkom, ktorý vie jedna versus jedna, který je priamo čiary, ktorý je rýchly. To je prvé určitě mm -hmm. určite mínus. Prostě Messi zaberie miesto jednému obrovskému hráčovi, alebo jednému obrovskému talentu. Mm -hmm. Samozřejmě no. zápasů je vela, ale chápeme. Je to tak, no. To také a, dru a druhý hráč je Rafinha, že, který z velkou pravděpodobností odejde, protože nedává smysl mít uh, prosím, si samozřejmě nebude hrát klasický úravý křídlo, ale budou pohybovali se pohybovali by se v podobných prostorech jako Rafinha. Samozřejmě je tam varianta zkusit ještě Rafinu na levém křídle že by jako držel lineu. Já si myslím, že je to hodně málo pravděpodobný, ale samozřejmě jako můžeš to zkusit, ale spíš si myslím, že to bude znamenat odchod Rafini, což je za mě asi nejlepší křídelník Barcelony v letošní sezóně. Mm -hmm. Takže A samozřejmě to má jenom to negativní. Ale do budoucna, možno. No jestli, jo, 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 je to určitě hráč, který jako neměl končit za rok kariéru, že jo. Mm -hmm. To hráč, který tam mohl být dalších 5, 6, 7 let. Takže to jsou samozřejmě negativa. Na druhou stranu přivádíš prostě brutálního fotbalistu a i když ušeme si starší, tak furt je jako jeho kvalita je neuvěřitelná. A určitě je lepší než kdokoliv jiný, kdo by tam místo ní nastoupil. Mm. Určitě. Na druhou stranu, musí to fungovat jako celek. To bude hrozně důležitý. Protože, Protože že, to nefungovalo jako celé. Přesně roku. tak, víš, že v Paříži jsi měl taky brutální fotbalisty, víš, že útočný trojzubec Neymar, Messi, Mbappé je neuvěřitelný a individuálně, kdyby se hrálo nějaký fotbalek 3 na 3, tak oni nemají absolutně žádnou konkurenci a zničí úplně každýho. Ale není to, není to jako o tom, no, že prostě... Ka každý tým by chtěl jednoho z týhle trojce, ale když je dáš dohromady, jak to prostě nefungovalo a teďka jenom otázka, aby to, aby to prostě v Barse tohle zafungovalo. No, že ten, už tam budeš mít Messiho s Levandovským, tím nechci říct, že Leva by byl nějaký chodec, ale taky už mu není úplně 25. A zároveň je to útočník, takže přirozeně se nebude stahovat na levý beka. Messi ten se ti vracet nebude, to, ten se prostě dokáže A máknout. asi už duplomě v není ale tak on dokáže báknout na ty velký zápasy, to jsme viděli. Že Jasne. prostě, když se hrálo o semifinále a finále mistrovství světa, tak tam už běhal a běhal chvilku i proti Bayernu v Lize Vistru, mm. když tam měl Paříž těžký zápas, ale obecně ty normální zápasy jako běhat nebude, on to zase vyhrá hradí tou svojí jako genialitou, že? Takže jenom to musí fungovat a ten potom je ten třetí, že se Messi Levandovský, jak ten třetí, což by měl být levý křídelný, který bude držet lineu, tak ten podle mě musí být, to musí být hrát s brutálním work Že to jako Pedro. nemůže být. No přesně, styl, jako styl Pedra, no. Že to jako nemůže být někdo, kdo jako tam bude kličkovat. Uh, a, a má to řekat, na saláme, prostě. Jo, přesně prostě nemůže to být Leo, takhle to řeknu. Ako může to být kvalitativně velmi dobrý hráč, mm -hmm. Ale nemůže to být na párku. Nemůže jo, ne, možno si jo. myslet, že on je ta hvězda, nebo jako to no, povedal, že on nemusí, musí, nebo nemusí ani mesi. No, no, jasně, no jasně, jasně, jasně. No. Jo, prostě no. ten příklad Lea je mě výborný. Že velmi silný fotbalista, podle mě fanoušci Barcelony byl stop prochtěli, je to uh, levý křídelník, takže mega pozitivní, ale tenhle hráč to by byla úplně vražda hrát s ním a jako s ním a s mesím. Tam by prostě mm. se nikdo nevracel, jo? A jinak keď si tak rozprával o tom Messi s Lewandowskiho, tak mi samozrejme napadla ďalšia vec. A tam hmm. mi napadla aj pri tom, keď si povedal, že Messi už nie je žádný mladík a že ani Lewandowski mu je 25, nějak tak si to povedal. Tak čo tak. na tu taktiku alebo na tu koncepciu Barcelony, vlastně dá se povedať, že Levandovský mal slabšie obdobie, ale stále je to prosím najlepší strelec Barcelony, dal tam nějakých 30 plus gólov, hmm. že postavit vlastne tu Budoucnost alebo súčasnosť na dvojici, ktorá má dohromady skoro 72, 3 rokov. Ako to by sme asi mali trošku povedať, že prostě fakt to stavajú na, akože na do doslova. A nehovorím, že to je, že zvyšok týmu je nejaký akože starý alebo niečo, to určitě nie, Gavi, Pedri, Deong má 26 čerstvých, blahoželáme mu, dneska má narodky. Je tam Balde, Arauhu Komi, to jsou mladí futbalisti, ale vysloveně ta ofenzíva bude stát na těch dvou dědoch. Hmm, je to tak, ale podle mě, pokud ti bude fungovat celý zbytek týmu, tak ty hráče prostě potom nahradíš, víš, v úvozovkách prostě jedním bapem. Když to řeknu hmm. takhle. Jakože není to určitě nejideálnější řešení, ale podle mě jiný lepší ani neexistuje. Mm -hmm. A samozřejmě bylo by Vy... ideální, kdyby místo uh, Levy tam uh, byl prostě Haaland, že jo? Mm -hmm. Samozřejmě to už... že by to byla ideální situace, ale prostě to je situace, do který, který Barcelona není a do který se ani nemůže momentálně dostat. A podle mě by ani neřešili ten příchod toho Messiho a bylo by to tak, že by byl prostě vpravo Rafinha a bylo by to vlastně všechno úplně v pohodě, že Lewandowski by byl jediný takový ten starší. Ale realita je taková, že... A myslím, že to Barca bude už myslet aj teraz? Lebo v souvislosti s Barca se co? hovorí, že mají rozrobeného 18-ročného útočníka z Brazílie, se volá Vito Roque. Mm -hmm. uh, borec toho veľa ešte v brazilské lige neodohral. a mňa, keď neodohráš veľa v tom seniorskom fotbale, tak málo kedy verím, že prostě prídeš a zbúraš to. To musí mať fakt čísla Neymara, aby si to zbúral. Mm -hmm. Ale, že či by už sa teraz nemalo tak trošku myslieť na to, že ten Lewandowski odíde, a nevím, že teda samozřejmě jako točiť, nebo posak Levandovského je náročné, ale jako pomaličky, tam mať někoho, tak v rukáve, alebo chápeš, že, jo, jo, asi. Když od něj naraz a Messi, tak to, to, to bude cítit, to se nezdá. ale to No jasně, oni ti nemůžou skončit obarva. Oni ti nemůžou skončit barva najednou, to je samozřejmě jako pruser, ale musí to být aspoň roční pauza, že jo. No pra... akože, ako, te... ako, jasné, ale že, OK, tak pojme si, že teraz to ještě zvládneme s nějakým coverem za Lewandowského v podobě v údzovkách Aubameyanga. Prostě někdo hmm. starší tam přijde, bude tam za Levanovského, Ale že za mě by se už, keď je tento prestupák, tak ten další mali právě na to. Určitě. To je jako jednoznačně. A já si myslím, že právě ten Viktor Roque je i hráč, který o Barca chce. Problém jsou finance, že nemyslím si, že na něj budou mít teď. Pokud by nešli samozřejmě tou italskou cestou, že hostování z obcí. Hmm. To by mohla být cesta že víš, no. že co se týče finanční fair play, by to prostě rozdělili do příštího roku. Zároveň by si ho i mohli vyzkoušet, jak, jak na tom je. Aktuálně? Aktuálně, jak na tom je. A jestli jako má ten potenciál, má ten level, protože on taky nebude stát 20 milionů, ten Viktor že? jo. To, to, mm. to, bude nějakých 40, že jo, třeba. Takže... No. A zároveň si myslím, že to je hostování je takový že OK, dají jim i možnost si ho vyzkoušet. A pro Barsu by to bylo ideální. Otázka je, jestli do toho bude chtít, samozřejmě ten brazilský tým, ale pro Barsu by to bylo určitě ideální. Takže hmm. toto je určitě další minus, že vlastně to bude vlastně ty klíčové pozice, na kterých často ten fotbal stojí, že prostě ty góloví hráči, já vím, že to není vždycky o individualitách a někdy fakt, aj když máš tým, tak nemusíš mít nějaké dvě SA a dokážeš vyhrávat, ale. Ako náhle prostě tam máš dvoch hráčů v takomto veku, kteří ti budou dávat, já ja si myslím, že dohromady leva Messi, když se teda nestane nějaké zranění alebo niečo, tak dohromady dají určitě možná aj viac ako 50%, alebo sa budú podělat na viac ako 50% všetkých gólov Barcelony. No jako pokud bereme, že jako asistencie góly. No, tak to je jako... To by bol no... spíš na prostý šok, kdyby to tak nebylo. No, no práve, hej, takže a taky něco, když se ti stane, ti to zrazu dropně forma, zmizně to, tak to prostě bude cítit. No. Uh -huh, uh -huh. Ale zas ten jeden rok to může výjist. Uh -huh. A ten další se to už začne zase nějak. Jo, začne ale se to Malo ríši, by se no. hmm. rěšit. No. Nepovedme, že začne se to rěšit, lebo víme, že zakedy se to nerieší. Ale malo Opias. by se to riešiť. Chelsea. No, je tam něco napísané. Já začnu hned tým, že Početíno je here we Go. Mm -hmm. A na věc. No, to už jenom prakticky formalita, ale ale těším se na to. Taky. Jsem zvedavý. Jsem mega zvedavý, jako Početíno byl trenér, kterýho jsem chtěl do United, když vlastně končil v Tottenhamu. Mm -hmm. Tak to byl trenér, já jsem chtěl hrozně do United teď mu samozřejmě to jméno se jako zhoršilo ale pořád je to top trenér a zase stejně to, co jsem říkal u Šaviho, je to práce, kterou který já bych prostě nešel hmm. a AD početí do, podle mě, menšího risku než šavy, protože Xavi měl tak geniální pozici, že byl jistý, že někdy bude trénovat Barsu u Početína mm -hmm. je to jenom, že jako je dobrý trenér s ale on by se potom zapomněl už na ty úspěchy že ho, za pár let. Mm -hmm. Takže, jde, ale pořád jde Početíno do risku, jde do nepřátelského území a potřebuje mít dobrý start. <laughs> Když nebude mít dobrý start, tak ho fanoušci zažerou. A hlavně opět očekáváme u Chelsea dost velké nákupy, mm -hmm. protože útočník a šestka prostě přijdu. Bez hradu na to, yeah. že se špekuluje, že či možno neostane Lukaku, že by mohl dať priestor, šancu a tak dále. Prostě útočník přijde, tak či tak. Uh -huh. Určitě veľa hráčů odjde. A určitě přijde i šestka. A keď se vezmeme, že top šestka, to útočník, bum, to je 300 milionů. A to si tam ještě počitným pojem v údolkách nedovězlo nikoho svojho. No, 300 asi bych jako nepřeháněl, ale jakože... No, 300 to dvě. už možná i s nějakými tými jeho nějaký nákup tam ještě zřejmě přijde no. no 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 Asi to nebude v Chelsea bo o dvou aspoň tomu já neverím. Uvidíme, uvidíme, uvidíme no. Jakože já, já jsem sám zvedavý kdo všechno přijde, kdo všechno jako odejde a, a hlavně i za jaký já jsem mega zvedavý jak oni dokážou prodat, že Chelsea dokázala pod Romanem fantasticky prodávat. To jako bylo neuvěřitelné, že ty hráče za jaký částky prodávali. Mhm. Mm a já jsem zvědavý, já si myslím, že hrozně moc hráčů půjde brutálně pod cenou. Ale fakt hodně. A jestli ne, tak velký šarout věrení Ale pojďme, jsou v, teďka v tak složitý a těžký pozici, že by byl blázen některý klub, kdyby... To prostě... prestridoval s cenou. Jo, přesně. No. Vy prostě mm -hmm. i když to je pro Chelsea důležitý hráč, prostě například ten Mount, tak... Euh... <laughs> tak... Jako nedáváme moc smysl za něj dávat prostě velký prachy, protože oni moc dobře ví, že co si potřebuje nutně prodávat. No. Ale současně s Mountem se hovorí o tom, že už by mohla ostať? Jo, vím, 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 že počet že početínovi no, početí se líbí a že chce určitě, aby zůstal, no. Na druhé straně, když ti na něho přijde 50? Právě. Hmm? A to, to by podle mě přišlo, jako 50 je podle mě takový, co by ještě odmítli, ale myslím si, že za něj může přijít klidně 60, 65, že jo No jasné, jakože, ale už tých 50 takých vieš, že... Jo, 50 no, keď, keď, príde 51, si povieš, hm, tak to... No vytrepeme z nich ešte tých ďalších 10-15. Jo. A už, už to zvažuješ. A tak trošku premostím. Teraz si berte rovnaká situácia v Barcelone. Podľa mě v Barcelone nie je nikto vyslovene nepredateľný. Ja viem, možno, možno Ter Stegen aktuálne, Franky za tu má ano a odchovanci ale keď príde z 80 za Rafinyu, nech má formu ako má, nebo 90. Tak Rafinya pôjde skrz... asi určitě, že jo, tam. Je a po... ten možno pôjde aj tak, hej. A to isti s Masonom, že prostě Liverpool si povie, že alebo Klopp si povie, co je Mounta za každou cenu. Dají uh -huh. Dajú tých 60 za něho. Jo, to, si... to už si myslím, že by jaký vzali, no. To už taky... jako, jako jediný co, takže by počet týdnů Je to můj klíčový hráč, chci to chci na něm postavit, za žádnou ano. cenu nesmí odejít, absolutně za žádnou cenu. V ten ale moment si dovedu potom... představit, že odmítne Chelsea. Ano, ale potom, co ten cůboj, že Mons bude stále ten kontrakt, chápeš? A potom oni povedia: ja, No, ale on nechce předložit kontrakt a my ho si ho nemůžeme kolik finančně fair play zdarma. Tak sorry, že je to tvůj hráč, ale prostě musí jít. To je zase No, a, no a jasně, samozřejmě, tam je. Jako takhle, já jsem. Uh... Já nevím, kde jsem to viděl, jestli to bylo u, jestli to byla na Fabrici a u Storkách nebo Gary Neville podcast, ty vole, já teďka nevím, co to bylo. Ale schválně asi projedu jenom v rychlosti toho Fabrici, ale já mám pocit, že tam sdílel to, že právě chce ho za každou cenu udržet. Hmm. Hmm. Jasně, že ho chci asi udržet, jakože to dává smysl, že ho chci udržet. jakože OK, ale vím, že prostě právě byli... myslím to i s tím kontraktem, že to tam A já teďka nevím, kde jsem to kurva viděl. No, ale... za každou cenu si ho nechci udržet, ale kdyby si ho chceli, tak mu dají to, co chce, ale prostě oni mu tak to, co chce. Já vím, ale, ale já se nebavím jel. o Chelsea, já se bavím o početínovi. Že početíno řekl, že za každou cenu musí zůstat. nebo takhle, není to přímý jako přímý vyjádření, ale já teď nevím, protože jsem to viděl u Fabricea na Storce. Ale nebylo to no, prostě jako nevlázat Mounta. Ne, že je fanoušek Mounta, že chce, aby za každou cenu Mount jako zůstal a aby mu člověk zísplněl podmínky, které on chce platit. No dobré, tak to chce početíno. Ok, ale uh -huh. věš, potom je ta druhá stránka, do které početíno nevidí a to jsou právě financie, nějaká no, kabína jasně, no. a prostě početíno tam prostě přijde. a on počne, povie, početíno, tak mu daj ty 250 tisíc a byli povědí, dobré, no, tak to asi nefunguje. No jakože, částečně ne, ale zároveň to mohla, já si myslím, že to říkal ten Gary Neville tam, protože já jakože částečně víš, že to mohla být uh, součást jakoby třeba vyjednávání, že prostě Víš, když uh, hledal jako nového manažera a že on prostě no, řekl, prostě to chce, prostě chce okolo něho postavit, ale že jo. typologicky mu sedí, že možno se za něho přihovorí a možno mu dají, jakože urobí a možno pro to, aby jakože ho udržali, já no, chápem. Jasne, no. A samozřejmě Mount tomu tam... jako musí jít naproti, to je jasný, ale jako, že... No, no jasné. No. Já, ja, ja by, já ja si momentálně vsadím, že Mount zůstane v Chelsea. Mm -hmm. Já ja bych se na to klidně vsadil, jestli chceš jít do sázky. Že ostane? Aha. Já jsem to jinak těž toho názoru. Okay. Hlavně teda tím příchodem početína a i celkově mi přijde ta situace, že to trošku, že... Kdyby to je v marci, povím, že OK, No, tak Mario se hlavně nevsadil, že jo. To já vycházím jenom z toho, <laughs> že, že právě početíno, uh, že jsem právě se dost, dočetl nebo doslechl té zprávy, že chce za každou cenu, aby zůstal. Mm. A já sice nevím přesně, kde to bylo, ale já prostě ne, nečtu žádný ty bulvární věci vůbec. Já čtu jenom mm -hmm. Fabricia a poslouchám podcasty od Atletiku. To je jako jediný moje. A toho Neville'a. Je To jsou jako jediný moje zdroje nějakých přestupových věcí. Mm -hmm. A takže takže právě z toho důvodu jsem si jako jistý, že zůstane, no. Já jsem právě vlastně po tým jsem rozprával, že jako vlastně The porovnával ty pozície uh, aktuálnej Chelsea s Tottenhamom, to můžeme trošku vyťahnout, oni vlastně, za mě je správná myšlenka, která tam byla povedaná, Já vám aj povím, že vlastně, že nesúďme počitý, alebo neporovnávajme to, čo hrál z PSG, kde mal ty individuality, jakože uh -huh. to je, že to prostě pro nich nemá výpovednou hodnotu. A já s tím souhlasím. Jo, taky, taky. Zároveň zase, jakože já ja verím tomu, že aj Početino se jako manažer pohol od roku 2018 a že nemusí kopírovat tu správnu, alebo tu cestu, kterou má v Tottenhame, že on sa možno prispôsobí nejako tomu hernému týmu. To vlastně my ani nevíme, či sa prispôsobí alebo neprispůsobí. Samozřejmě hmm. on má nějaké prvky, však trénoval aj Southampton, ale určitě vlastně někoho nevíme úplně, podle mňa. Uh, že tak on si půjde vždycky to isté, alebo se nějako prispůsobí, neprispůsobí asi ťažko pro mě čítať početina vo veľkom týme, lebo Spurs sa něčo hralo, dávalo to zmysel, ale potom šel do Peže, kde vlastně skoro no, má tam troch hráčov no, tak hrajte, no, když má být hnusný mm -hmm, mm -hmm. no ale, no, že vlastně no, keby ta typologia hráčů, se s ktorými hral vlastně v tom Spurs, tak se vlastně porovnávalo že, přibližně, vravím, že Havertz Ali že to jsou taky ty second strikery, desiatky s potenciálom dávať góly. Aj keď viem, že pri Havercovi tak nevyzerá teraz, ale v leverku za no ako hrál. Jo, dával hey, i ranec by... gólov, no. Dával ranec gólov. potom vlastně porovnávali, že Mount by mohl být v úvodzovka taký, takým Eriksenom, hoci bolo správně podané, že je méně kreativní jako Eriksen, ale víme, že Eriksen hrál vlastně toho, prav... toho to pravého křídelníka často v Spurs. Mm -hmm takže by ho mohl hrať tam, že tam mal dvoch ofenzívnych krajných bekov, to je vlastne James Chilwell, že vlastne nemá šestku, kterou potrebuje, že Enzo bude ta osmička kreatívna. Ďalej sa tam hovorilo, že mal tam toho Sonyho, ktorý bol nejako priamočiarý, že to by mohol byť práve ten Mudrik a Sterling, že proste budú tam robiť tie nábehy. A tak nieko ten porovnávali káder a vlastne vyplynulo z neho, že aj ten Enkunku by sa mu tým pádom mohl hodiť. Madueke, že by mohlo být nějakým šikovným krídelníkom. A tak nejako tam vyskladali a zjistili, že ten tým je celkom OK pro toho Početína vyskladaný. Mm -hmm. tak, ale tam to bylo porovnávané výsloveně cez ten káder Spurs 2 2017, 2018, hej, a to už je 5 rokov, to se nezdá. Oh. Nemyslím si, že teraz si dá šablonu Tottenham 2018 a bude to nějakým hráčov, hej. Ne, určitě ne. To... A hlavně i ten Tottenham byl tehdy přizpůsobený těm hráčům. Tam prostě levý křídelník byl ofenzivní, protože tam měl prostě Sona, že jo? Mm -hmm. Jo, to, nebylo, že on by nutně chtěl hráče. protože víš, že Eriksen byl na pravý straně, protože to byl brutálně Nebo tam byl Alex hráč. s brutálnou formou. Jo. A, a byl přesně... tam Alex s brutálnou formou, co dával 20 gólů. Jo, jo, přesně <laughs> tak, no. A proto tam byl. On by klidně možná na desíce chtěl někoho kreativního, ale když Ali dával tolik gólů, tak to prostě tak musel nechat, že jo? Mm, no jasné, ale konečně. Že... Měl, futoku Kejna, který mu tam zabíjel brutálně moc gólů a teďka Chelsea nemá útočníka, no, takže jakoby je, je, podle mě to nedá takhle jako post po postu porovnávat, ale výhoda početína je to, že těch hráčů je tam hrozně moc a on si bude moc vybrat vlastně z velkého výběru různých hráčů, který on bude chtít a ty ostatní prostě pošle pryč. Ale já si myslím, že už o velkých hráčů je vlastně rozhodnuté. Jo. Možná bez početína. Jo, to asi jo, jakoby... Asi jo, asi jo. já ja, popravdě nevěřím tomu, že přijde početino a povědí, já chcem zješť a oni ho nechají. Že já už si myslím, že fakt někde je jakože hotovo. no, to asi jo. Hmm. Je, prostě už s tím nedá nič robiť a ta budoucnost tam nie je u těch hráčů. To je právě například ten zješ mi tak napadol. No jasný, a ty no... hráči třeba ani nechtí, to je jaký důležitý, že jo? No, no přesně, že víme, že zješ má ponuku reálně od Peže. No, právě. V januári. No, a možná ta ponuka príde zas? Že manažer se zatím nezměnil v PSG, nezměnil se športový dání tak proč by nemohli přijít s nějakou další ponukou prezíješa? Přesně, přesně. Například, ne? Not. Why not? Tak já nájdem většinou dohodu, proč why not, ale si <laughs> v tom je. No to je jedno, no, to je jedno. No, to je jedno. Jako já osobně bych ho tam nechtěl, ale spíš proč by nemohla přijít jako ta nabídka. No znamená. jasná další ponuka, jasná další mm. ponuka. No takže to je nejaký výsledok, že vlastně porovnávali ty týmy, hej, a že kto by tam mohl pasovať, to nemohol. A nejako sa vlastně zdohádali, o, že by mu to celkom tam aj mohlo sedieť. O, ale vravím, je to také, že dáváme do šablóny Spurs. Čo je dôležité, že asi môžeme očekávat nejaký, vysoké tempo, atraktívny futbal, alebo aspoň, že sa o to minimálne teda bude početíno snažiť. Mm -hmm. S tým týmom, ktorý má. Inak Ačkej, máme to teraz nevím, či na hero, alebo či to máme rozobrať tu, musím se pozrieť. Máme to nahýrov, na hero, na budoucnost Ok. Alebo ta bude to zaujímavá. No, to je ještě sranda, no. To bude velká sranda. To bude velká sranda. Takže Lukakova rozoberieme potom, nevím, máme tam něco na od těch Chelsea, či by ještě mohli tam dobrať alebo rozobrať. Píšete jako rád Řehoš, že Arsenal chce dát 60 za Mounta. A jinak asi nic. Nic, nic, nic. No, no tak se můžeme posunout Dáme tam ten Liverpool, alebo dáme tam... Ten Tottenham a Nagelsmann je za mě zaujímavý. Pojďme klidně, no. Uh, tak vlastně ide o to, že Tottenham už nestojí Nagelsmana. Nagelsman sa nestane teda novým manažérom Tottenhamu. Mladý Kauč bol pred několika týždňami prepustený z Bayernu Mníchov. Londýnský klub o neho stál, ale podľa posledných správ zájem ukončil, keďže dospel k názoru, že Nagelsman nie je ideálnym Kaučom pre aktuálny tým. A zároveň teda Lukia si asi je tu od Fabricia. Ty ju asi vieš lepšie povedať? já uh, no, ja, teda... Ja s tým športovým No jasný, já jsem četl zase něco úplně jiného, že na o to neměl zájem, protože nebyl vybraný sportovní ředitel a on chtěl mít jistotu sportovního ředitele a až potom uh, začít jakoby nějak konkrétně víc to řešit. No? Mm -hmm. Takže mm -hmm. z minimálně to, co sdílal Fabricio a co vím já, tak je, je to, že, že to jako padlo na tom, že na o to jako neměl zájem. Co mm -hmm. na to vravíš? Ale na to vlastně, že to ten o to o toho ně nesnažil viacej, lebo v minulosti mm -hmm. se sa samotný Rangnik, vieme, že to je taký, jeho futbalový otec, vyjadril, že z jeho pohľadu je vlastne práca toto výborná, že vlastne tam mm -hmm. na teba nie sú očekávání, očakávania, práve spomínal toho športového riaditeľa, že ktorý keby tam bol, že vlastne, že ten Tottenham sa z jeho pohledu dá skvelo budovať, že je tam akože moderná infraštruktúra, moderné tréninkové centrum, nový štadión, že akože to prostredie je fajn, hoci zřejmě možno trochu toxické, možno také nasiaknuté neúspechom, ale že on tam vidí vlastně jakože potenciál uh -huh. vybudovať dobrý projekt, menší tlak a takto, už si tak to, se pekne rozprával, s čím uh -huh. súhlasím. samozřejmě pre Nagelsmana to môže vyznieť, že to je malý klub, ale čo vravíš uh -huh. vlastně na to, že vlastne Tottenham do toho vlastne nešiel, alebo možno nechcel urobiť nějaký ústup pro Nagelsmana, že nepríklad je to jako škoda? Jako mě by největší smysl dávalo, kdyby tam právě vzali jak Rangnicka, tak na Nagelsmana. Víš, že rangnik jako sportovní ředitel a Nagelsman jako trenér. To by bylo úplně dokonalý kombo. Úplně dokonalý hmm. kombo. A já vím, že Rangnick nemá jako dobrý jméno kvůli angažmám v United, ale... Pozdravím provod... Ronaldo. No, přesně tak, ale on jako provotně není trenér, ale je sportovní ředitel. A jako sportovní ředitel je prostě brutální. Takže... Takže to, no, takže by to by mi dávalo největší smysl. Dokonce se i divím, že vlastně o to Rangnika jako neměli nějak zájem. To otázka, jestli mu chce vůbec ještě dělat třeba sportovní říci. To jestli nechce být trenér, to je taky jako samozřejmě otázka na něj, kterou jako nevíme. No, ale nevím, podle mě jako já jsem si ani nějak nepřipouštěl, že by na Gazman jako měl ve finále fakt podepsat v tom Tottenhamu. Já si říkám furt, že proč by to dělal. Mm má smlouvu s Bayernem, dostává peníze, má, má teďka jakoby pořád relativně jako dobrý hype. Hmm, podle mě jako nemá důvod uh, brát kluby uh, jako Chelsea nebo Tottenham. Fuh, tak já bychom Chelsea zobral asi, no. Být na Gelsmanem, jo? Tak je to Chelsea. Kámo, já určitě ne. Jakože šel by do opět zbytečného jako risku, když já, já říkám, asi ten Real nebude letos, ale Ancelotti tam nebude díl jak, další rok. Já no další rok už Áno, ten Já ten... být na Gelsmanem, já si prostě počkám na Real a nikam nejdu. Víš, má, prostě stejně ti chodí výplata z Bayernu, nepotřebuješ nikam spěchat a já osobně bych se prostě... Věci, že... Ty možno chceš trénovat. Je to možný. Čakať, je, je, je to těžko jaká je tvoje preferencia. Jo, já, ja říkám jenom to, co bych udělal já. Já osobně bych mm. se prostě začal učit španělsky, abych uměl úplně perfektně španělsky za ten rok nebo prakticky jako za dva, sorry, za rok, tak bych se naučil jako perfektně španělsky a, a prostě bych zatím jednal, nebo nejednal, ale spíš i zlepšoval vztahy prostě obecně s Perezem, s Madridem a, a tak, takže to by byl jako můj plán a já bych se vůbec nehnal ani do jednání o žádný jako jiný angažmá, Pro mě by to hmm, nebylo já atraktivní. Tom, já jsem o to tady robil jakože vlastně také 6-minutové video na, vlastně video bylo to iba text plus audio na Hero Hero, kde vlastně taky píšem. A právě jsem rozprával, že mě se strašně těším na tu opět budoucnost tohoto trému. Lebo za mě oni možná i trochu potřebují odchod toho Kejna a že by to už vlastně konečně oni nežmíkali, lebo když se na tu vlastně minulost spurs, tak oni vlastně 2.18 mali ten vrchol, to finále Ligy Majstrov, Potom uh -huh. to celé chtěla ale čo oni vlastně urobili. Vzali fantastického Conteho, fantastického murína, který jsou vlastně ovešený tými triumfami a žmýkali toho Kejna s tým Sonym na úkor nějakého krátkodobého úspěchu, nebo dlouhodobého úspěchu. Uh -huh. Úplně zišli z tej cesty uh, toho početina, že budujeme. Uh -huh. Oni prostě Početino niečo vybudoval, a oni sa 5 rokov snažili žmýkat tu početinovou prácu doslova. Uh -huh. Prostě žmýkali toho Kejna, žmýkali Sonyho a už by si konečně po těch 5 rokoch mohli jakože uvedomiť, že aha, tak asi z toho nevyžmíkame nič, alebo že aspoň, že to nie je cesta a mohli uh -huh. by se vydať niekde opäť nějakou peknou, peknou cestou, že ideme budovat nějaký nový projekt, či už s Kainom alebo bez Kejna, to je jedno, ale aby už prestali tam dávat toho Konteho s vím, ja že Konte dokáže vybudovať skvelé mústvo, hej, dokáže, ale hlavne to ten trenér, ktorý dokáže priviesť aj úspech v tej druhej sezóne. Rovnako mm -hmm. dokáže priviesť úspech, ale že by z tejto sezóny, alebo z tohto štýlu, že žmíkame z najlepšieho útočníka možno v dejinách Premier League, niečo, čo vlastne nevieme dosiahnuť a že by sa opäť vrátili na tu cestu, ktorá im priviesla úspech. Že proste, proto som aj trochu sklamaný, že uh, tam ten, toho Nagelsmana nedokázali tam dostať, presvedčiť, dať mu to, čo chcel, mm -hmm. lebo toto je ta cesta, že a nie toho Kejna s tým Sonym a snažiť sa silou, mocou uhrať s nimi nejakú trofej, keď vidíme, že za 5 rokov im to nevyšlo. Čiže nech sa pekne vrátia na tu cestu, kterou išli v dobe početína a na to sa těším, ale vidíme, že z toho musel prostě viac nedostanú a vidíme to teraz. Ešte ten Conte odišiel, si mysleli, že toxický Conte je preč, že to bude fungovať a vidíme, no. že to ten je aktuálne úplne v sračkách a že možno ten Conte to svojím tým prísnym štýlom a tu disciplínou ještě možno nějako nakoniec ešte držela po kope. jsem. Mm -hmm. Úplně. Mm. Takže já ja verím tomu, já ja to pravím Tottenhamu, jako to jsou celkom sympatiáci, viem, že Chelsea a Arsenal nemají radí, ale já jsem ja, ja žil právě v té ére, že Tottenham je sympatický, taký, právě kvůli Početínovi, Kaneovi, Eriksenovi a tým hráčom mm -hmm. a oni z toho úplně zišli z tej cesty nadol a rávim, sa že se snažila z té ery. Žmíkat, žmíkat. To ako keby no, Liverpool no. nekupil Chakpa, nekúpil Nuneza a, a, a tých ďalších hráčov, okej, teraz zálohu pocenili, ale keby vôbec ten kádr nejako neosvěžovali, ale keby mm. prostě žmíkali toho Salaha s tým Firminom a Manem, ty vole, ešte odteraz ďalšie 4 roky. Toto no, mi yes. príde no. z aktuálne. Takže, že budeme žmíkat zlatu éru, budeme zrazu odklopa, privezieme Zidana, alebo vezmeme vezme Zidana, nech z toho niečo vyžmíka ty prechody, s kterými oni išli, já jsem mm -hmm. bol z toho zrozený, jakože jíst od Početína za tři měsíce vlastně k Muriňovi, tak to je jako, že to chce velké gule. Mm -hmm. Jo, souhlasím s tím. A, a zároveň oni se i vyzkoušeli to, že to prostě nefunguje, protože na druhou stranu, kdyby nevzali Muriňa nebo Conteho, a furt by šli cestou těch jako menších manažerů, tak by si řekli, ty jo, jsme možná tehdy jako vzali top manažera, tak bychom jsme něco vyhráli, ale oni teďka viděli, že, že, nic nevyhráli ani s tím, ani s těma jako největšíma jménama a opravdu jako vítězem, no, jako, jako, je právě ať už Mourinho nebo Conte. Samozřejmě s Mourinho vyhrát mohli, kdyby ho nevyhodili před finále, ale to už je druhá věc, to je prostě to je věc, co, co jako... Vyhodit Mourinho před finále, když můžeš poprý vyhrát nějaký pohár, to je nejvíc Tottenham věc. <laughs> yes. No je. Cena vyhadzovu Mourinho za nejvíc Tottenham věc. To tam můžeme rovnou napísať do no naší Pridrblej, Drblej. Přidrblé komunity Hero Hero to nikoho neuráže, ale ona fakt je drbnutá. Yes. Někdy. Někdy v futbal, fotbalapke takový dneska. Yes. Tak my jsme jaký drbnutý, něk... takže ono to do toho sedí pěkně. Ano, takže ano. můžeme na připísat další cenu. No a máme všetko na dnes, takže ideme na Hero Hero, asi ne. Yes. Ale co tam máme teda všechno za témata? Takže na Hero Hero rozbereme Bruce z Lukaku Hmm. Pozrieme se na, na to, kam s Joškom Gvardiolom, když se vzpomíná, alebo v mojich očích je teda najzomovejší pro něho destinace Liverpool City. Pozřejeme hmm. se na tu novou poziciu pro Trenta Robertsona a dělej si tu rozoberíme ještě uh, Garnáča, vlastně celkovo United, jako se ty prestupy uh, a kam s volnými hráčmi. Máme tam si to, transfer Market. Máme tam teda toho Bellingema, proč si nevybral jo, to Manchester tí, vlastně. City a vybral si Real. A pak je tam ještě uh, veraty na odchodu z Paříže. Jo, nějaké ty bonusové, které jsme nestihli dneska, když jsme se zakecali při Guardiolovi uh, při Chelsea a Barse, tak rozobereme je na Hero Hero. Yes, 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 yes. yes. Tak jo. Tak děkujeme všem, kdo jste koukali. Budeme rádi, když se za náma připojíte na Hero Hero. Zároveň vy, co jste na Hero, určitě se připojíte na Discord. A je to vlastně dneska všechno s tím, že na Hero, jak jsme říkali na začátku, soutěž, nebo ne soutěž, ale sraz, první sraz fotbal netradičně pojedeme vlakem, vlakem z Brna, teda z Brna, kurva, z Prahy do Vídně a potom pojedeme společně na finále mistrů do Milána, takže všechno info je na Hero, podívejte se tam, budeme určitě rádi a pro dnešek je to všechno, takže děkujem všem, kdo jste koukali tady na YouTube a vidíme se s váma příští ne, vlastně ještě tenhle týden Poli budeme točit ve čtvrtek speciál, takže v pátek... A budeme streamovat mě. Real City stoprocentně. Jo, a samozřejmě Real City budeme streamovat na Discordu. Jo. Yep. Takže tak. Takže mějte se krásně, užijte zbytek, ne? Zatím ahoj. Čauko.